Ahoj, zdravíme vás a vítáme vás u druhé epizody podcastu Ramen Boys. Dneska to uvádím já, Petr. A já jsem Roman. V první řadě bychom vám chtěli poděkovat za všechny ohlasy, feedback a shlídnutí, které byly pod první epizodou. Jak si můžete všimnout, snažíme se nějaké věci svým způsobem zlepšovat a tlačit to dopředu. To je pravda, no. Od minule jsme postavili naše studio, trošku jsme ho zlepšili a taky snad teda už teďka nás slyšíte s lepší kvalitou zvuku, na což byl feedback a doufám, že jsme i líp nasvětlení. Jo. Mně se ta změna líbí, já myslím, že to bude dobrý. Jo, každopádně to všechno se stalo jenom díky tomu, že jste nám psali komentáře pod video, psali jste nám do DMs a na Instagramu, takže vám moc děkujeme za to, že jste nám takovýhle feedback poskytli. Pokud po téhle epizodě budete mít nějaký další, tak nám ho pište do komentářů klidně ještě v průběhu, ať víme, co zlepšit do příště, protože sice nejsme profesionálové, ale snažíme se, aby to bylo co nejlepší, co nejrychleji, takže děkujeme. Romane, měl bych na tebe otázku. Jaký máš vztah k motorovým pilám? Já přemýšlím, jestli jsem někdy držel motorovou pilu jako zapnutou v ruce. Určitě jsem ji držel tátovi, když ji používal, ale asi neutrální, Petře. Neutrální vztah k motorovým pilám. Asi mám neutrální vztah k motorovým pilám. Tak třeba se mi to dneska povede změnit. Mám tady pro tebe... Wow! 3 motorové pily najednou. 3 motorové pily najednou. Wow! Neskutečný. Tak mi o tom asi něco pověz, jakože vím, že to je Chainsaw Mana jsem viděl, ale pokud jsi zvolil tu figurku, která se teda přidá do tvojí síně slávy na tvoji stranu, já mám tady Gatse z minula, Péťa má Gokua z minula a teda Denji půjde asi ke Gokuovi, tak teď můžeš mě, nebo teda jakož já už jsem Chainsaw Mana viděl, tak hlavně jako někomu asi z diváků. Tak, jestli si Chainsaw Mana viděl, zeptám se, líbil se ti Chainsaw Man? Moc se mi líbil Chainsaw Man. Jo, co tě na tom zaujalo? Asi animace celkově a myslím si, že to je dost unikátní příběh, který nemá jako jasně vyhraněnýho hrdinu, který je prostě dobrý od začátku, nebo vlastně jakoby, mě to přijde, že Denji není jako vůbec On není dobrý ani špatný, jako já bych ho viděl hodně šedě. No, neřekl bych, že to je antihero. Ne, on je prostě šedá postava, prostě jeden z davu, že jo? Se velice specifickou motivací. To je, jako, ale nevím, co ti dokážu říct, že mě jako na tom zaujalo. Ještě víc, co na tom zaujalo, tebe mě spíš zajímá, když už si teda chceš tomuto figurku dát na co si budem, animace byla úplně někde jinde, jo? To je hlavní důvod, proč jsem na to koukal, proč se mi to líbilo, proč jsem to dokoukal. A musím se přiznat, tenkrát se mi hodně líbilo to, že to mělo vlastně jenom 12 epizod, že to bylo krátký. Tenkrát jsem se ještě bál dlouhých. Jsem má pořád jenom jednu sérii, jo? Jo, pořád ještě. Má být letos? Nebo příště? Já si myslím, že letos ne, protože letos je ohlášený ten film. Jo, jasně. Ten film je kanon? Film by měl být kanon. Z toho, co jsem slyšel já, tak, což nemusí být úplně podložený, z toho, co jsem slyšel já, tak by to mělo být fungovat jako Demon Slayer. Že vyšla série, pak ze série udělali film, tak tady by to mělo být vlastně něco v podobném stylu. Jo, že místo druhé série vyjde film a na to pak budou navazovat další díly a takhle. Mělo by to adaptovat nějaký arc z Chainsaw Man. Myslím, že to je teďka docela trend jakoby z anime Demon Slayer. Tohleto My Hero Academia bude teďka mít film, který to zakončuje, nebo bude ještě jedna série? Já myslím, že má být ještě série. Jo, dobře. Ale Hero Academia tady jako má filmy, ale to jsou jako spin-offové filmy. Jo? Že to má vlastní uzavřený příběh v těch filmech, že to není úplně ruku v ruce s sériema, s arkama. No, tak jakoby ty epizodický, jsem se naučil nový slovíčko. Díky tobě, že epizodický filmy jsou vlastně jako spíš takový ten z minulosti, že jo, Naruto, Bleach a One Piece vlastně mají jako každý spoustu filmů. Dragon Ball taky vlastně, jsme se bavili, tak mají jako spoustu filmů, který mají nějakého záporáka, který jako je poražený v arku toho filmu, že jo, a v té main line o tom není nikdy nic zmíněného, ale právě myslím si, že Reze ark to je z tohohle. Mělo by to být. Což já jsem nečetl mangu, takže nevím. Já taky ne. Ale jakoby myslím si, že to je součástí mangy. Jako nechci kecat, ale co jsem tak pochopil já, je, že lidi to očekávali ten film, takže
Takže pravděpodobně... Očekávali, a myslím, že zrovna dneska, když natáčíme, tak oznámili datum, kdy půjde film do kina. Jo. Já už tomu nevěřím moc. Jakoby, já jsem očekával, že bude poslední díl Solo Levelingu hodinovej, už asi 3 týdny. Jsem očekával, že bude poslední díl a že bude hodinovej, protože jsem to přečetl někde. Dneska jsem četl, že Hunter x Hunter bude pokračovat s tím jako nejvíc epickým arkem, že bude animovaný. A já jsem jako, že ne, tyhle ty jako zprávy na Facebooku už absolutně ignoruju, takže nevěřím ničemu, dokud to neuvidím na, nevím, Vizmedia, Instagramu nebo na něčem takovém. A k tomu ještě teď by měli stávkovat, že jo, animační studia, takže Bůh ví, jak to vlastně dopadne. To jo, to doufám, že ne, to jo. To stačí jenom, že ten manažer Solo Levelingu oznámil, že na 3. sérii teďka neplánují pracovat, takže to bolí už jenom jako z toho vlastního rozhodnutí toho studia, ještě aby začali stávkovat úplně. Když jako ono, podle mě, jak tam je Japonsko, tak ta stávka většinou byla tak jako na 2 dny a pak to budou muset dohánět overtime. No, v Japonsku je všechno rychlejší, že jo? No, nevím. Já nevím, jestli to je trošku odbočení od Chainsaw Mana, ale to o sérii Invincible víš. Znám. Jasně. Neviděl jsem seriál. A tady diváci můžete vidět, kdo edituje finální video, protože je tam reference na Invincible, kterou Peťa nemohl jakoby vědět, takže teď víte, že to edituje. Ano, protože já neznám Invincible. Měli jsme v minulém díle referenci na Invincible v tom názvu jako našeho podcastu, ale já jsem se vlastně, teďka jsem viděl nějaký historii, jako to si Invincible celý a proč jako Invincible má jako problém, se myslím jmenovalo tohleto video. No, nejenom ohledně toho, že má dabéry, který mají úplně jako takhle malinký role, jakože takhle malý role a jednu větu, jsou to dabéři z filmu jako Guardians of Galaxy nebo John Hamm, tam dabuje nějaký random side charakter, takže mě zajímalo, kolik jako dostal zaplaceno, nebo jestli to je jenom jako nějaká... Jestli dostal zaplaceno, jestli to nebyla nějaká ale proč to celý říkám je, že ta první série, co vznikla, 12 dílů, tak jim trvala 4 až 5 let, myslím, něco takového. Ta další série, druhá, tak byla 2,5 roku. A teď to bylo tak, že v té druhé epizodě si ale museli vzít 6měsíční pauzu a z toho byli jako lidi naštvaný, ale jakože to nestíhali, takže si ji museli vzít. Ale to se nelíbilo Amazonu, že, který to produkuje, tak bylo jako ne, příští to musíte jako už mít hotovou, jako musíte vycházet s tím a myslím, že měli 9 měsíců na to udělat celou tu sérii teďka třetí. Takže za 4 až 5 let to zkrátili na 2,5 roku, to zkrátili na 9 měsíců. Což jako je nerealistický, protože ten budget toho je, myslím, třetinovej oproti The Boys, jako amazonským, jako jenom protože to je animovaný, tak to neznamená, že to je jako méně práce, že jo, protože to je animace. Já bych řekl, že to je kolikrát vlastně i víc práce. Jo, jako určitě. A teďka zase jako trošku jdeme mimo Chainsaw Man, ale s tím vyrojením AI, Ghibli, obrázků, tak právě se vyrojili takový ten známý shot, který trvá asi 6 vteřin. Je to z nějakého Ghibli filmu, nevím teďka z jakého, jako určitě ho tady teďka ukazuju, ale ten shot trval nějakých, teď bych taky kecal, ale vím, že jako neuvěřitelné množství času, 1,5 roku na 6 vteřin. Pracovalo jako x animátorů, protože stará animace, to nevím, jestli víš, protože moc anime v té staré animaci si neviděl, kromě Dragon Ballu. Byla kreslená ručně, toto samozřejmě víš, ale jakým způsobem se to kreslilo, to je to, že ty máš nějaký pozadí, který je pevný, ty máš nakreslený, airbrushovaný, ty umělci airbrushou palcem, jestli to vidíš na těch videích na YouTube, a potom přesto dáváš průhledný takový filmy, na který kreslíš ty postavy a děláš ty scény. Takže prostě máš vezmeš postavu, kde je jakým stylu a udělali fotku. Jasně, vrstvili. Jo, pak vezmu druhý styl, který jde přesto tu postavu překreslej na tom prvním stylu, mají to podsvícený, překreslej to, ale udělají mu jinak obočí. A vezmu ten sheet, hodí ho do hajzlu, vezmu další a takhle jedou, že? To je představ, jako jak je to časově náročný. Hodně. Potřebuješ 1,5 hodiny contentu. No a každopádně, pojďme to
rewindnout zpátky na Chainsaw Mana, když už jsme teda u toho, jakým způsobem se animuje, tak ty víš, kdo animuje Chainsaw Mana. Já si myslím, že to bylo Mapa Studio. Já si taky myslím, že což na tom jde hodně vidět. Možná to je důvod, proč nemáme další sérii. Protože mezi první sérií jako Chainsaw Mana a teďka druhou, tak oni pracovali na Jujutsu Kaisen a na Attack on Titan. A neměli by dělat teď konc i ten remake toho One Pieceu? To si nemyslím, že dělá Mapa. Já si myslím, že to bude od Mapy. Jo, to nevím. Kamarád je velký odpůrce One Pieceu a... Říkáš, že to bude od Mapy, jak se na to podívá? Jo, říkáš, že to bude od Mapy, jak se na to podívá. Adam Gref. To nevím, to fakt nevím. Ale jako jestli jo, tak jsou to blázni, protože podle mě cokoliv spojeného s One Piecem si na sebe vzít, tak je jako závazek na dost dlouho. I když, nevím, jestli jsi viděl zprávy teďka, ale manga by měla končit v říjnu příštího roku. I když to už se taky říkalo jako... 5krát asi, takže uvidíme. Uvidíme. Snad nebudou všude spoilery, Každopádně, asi můžeš říct něco o Chainsaw Manovi, proč tebe to zajímá a jaký charaktery jsou pro tebe zajímavý? Mě strašně oslovil Denji jako postava, protože je to prostě dement, je to prostoduchý mladý kluk, který nemá nijak extra důležitý vlastnosti, není extra důležitý pro svět, pro příběh, jo. A mě takovýhle postavy, dejme tomu, vyhovujou, já mám taky postavy rád, jo. Proto se mi líbil, že Luffy ve One Pieceu nebo Goku z Dragon Ballu. Do stejných kategorie postav bych dal vlastně i toho Denjiho. Takový prostoduchý, ale jakmile je potřeba, tak zabere. No, myslím, že má správně nastavený morální kompas, ale že... no, to je vlastně těžko říct, co si možná. Vzhledem tomu, jak jako úchylný je. No, to je takový trošku komplikovaný s tím Chainsaw Manem, protože mezi pilama na rukách a na hlavě a spoustou krve a démonama a podobnýma věcma, tak tam jsou i jako témata, které jsou vlastně dost jako, teď nemyslím zrovna ty úchylné věci, ale jsou dost vlastně jako těžký, že jo, jakoby, já nevím. No, já vlastně nechci nic spoilovat, ale jsou tam jako podle mě... No většina anime má jako v podtextu hodně dospělý témata. Jo, je to jako dost dospělý, vlastně tam ty dvě postavy, jako jednec tam mají takový mezi sebou jako interakci a vlastně jsi toho dost smutný, nebo jsi toho takový jako ponechaný nějak jako zvláštně a je vlastně jako celkově ta úchylná část, tak se vlastně potom převrátí v něco, co je jako vlastně spíš jako že tě ho líto, nebo já nevím. Je to chvilkama smutný. Jo. Ale jako myslím si, že jako Denji, jak říkáš, je dobře napsaná postava. Myslím si, že všechny postavy v Chainsaw, na rozdíl od jiných anime, tak si myslím, že Chainsaw Man je to anime, kde si můžeš oblíbit víc postav. Myslím, že Aki byl skvělá postava. Vlastně cool. Že Maki má... Na to, že to má vlastně jenom 12 epizod zatím, no to jo, no. Tak to představilo jako strašně moc postav do docela jako velký hloubky a vtáhlo tě to tam docela dost, už jenom protože si pamatuješ tolik postav z 12 dílů. To jo, no, to je vlastně pravda. Jakože to, že si, no, oni mají dobrý jména. Oni mají fakt jako dobrý jména. Aki je extrémně jednoduchý si zapamatovat. Mají jednoduchý jména. Tak Power je taky extrémně jednoduchý si zapamatovat. Makima jsem zjistil, že spousta lidí má problém, že nevědí, jestli je Makina nebo Makima, jakože občas to vyslovují špatně. A Denji, že jo. Já mám občas s Makimou problém poznat cosplayerku Makimy. Je pravda, že už jako existuje tolik verzí, jako fan verzí, který jako, že už občas člověk se odpíchá jenom od... To Makima, nebo to je prostě... Jo. Člověk se odpíchá jenom od vlasů a anime postav je tolik, že... Ty čočky jsou dost dobrý jako tel, když vidíš, jako, když má čočky, tak... Já na konu chodím bez break, já nic nevidím. Dobře. A teď máš tady tu figurku? Figurku mám od kamaráda, přes kamaráda a naprosto skvělý kauf. Nevyšlo mě vůbec náhodně a je relativně veliká a je za mě fakt jako nádherná. To je japonská produkce, no? To je podle mě Maxima Technology. Dost možná. Jo. Mělo to prosklený dvíř, jako průhledný dvířka, tak to nebylo Maximatic, ale jako, když na to koukám, tak je fakt jako mega detailní, hlavně ta rezinová část tady jako je fakt pěkná.
ta průhledná. Jo, figurka je strašně povedená. Jako je to fakt pěkný, no. Já mám fakt hodně rád, když jako ty figurky mají jako ty detaily, které jako jsou úplně nepodstatné. Jako třeba vystínovaná košile. Vystínovaná košile, ale i vystínovaný ty svaly, že jo, pod tou košilí a tak jako stínování obecně na těch jako malých figurkách tak je. Taky ten detail, který bys tam ani dělat nemusel, abys to prodal, kdybys to vytvářel, ale vypadá to kvůli tomu o to líp. A jako trošku méně realističně vypadá ta krev, ale zase jako není asi čemu divit, ona asi, kdo by chtěl mít doma úplně jako realisticky zakrvácenou figurku. Je úplně dost velká, jako fakt se mi líbí, takovou bych si taky pořídil, ale já nevím, kdybych si měl pořídit něco z Chainsaw Mana, tak si asi pořídím Bunny Suit Makivu, jenom protože to je... Jako figurku doufám. Jo, figurku. Ne, já si pořídím cosplay Bunny Suit Makivy na sebe. Já přemýšlím, jestli je někdo, kdo by tě chtěl vidět v tomhletom kostýmu. Někdo určitě. Nebo třeba někdo přibude. Někdo, kupte mi prosím, někdo cosplay, prosím. Minule jsem se tě zeptal na to, abys mi dal 3 důvody, proč se podívat na Chainsaw Mana. Já ty 3 důvody tentokrát znám, taky možná jakoby můžeš říct komukoliv, kdo by to potřeboval slyšet. Tak, za mě důvod 1, animace. Vypadá to absolutně skvěle, to anime. Na příběh mají jistý lidi svoje názory, ale animace je skvělá, na tom se shodnou všichni. Je to krátký, nebude to trvat dlouho. Jo, jsou lidi, kteří se bojí koukat na anime, protože jsou dlouhý, tady to ten případ není. Je to krátký a to anime teprve vzniká, takže můžete být u zrodu toho anime jako takového a čekat na to pořád. Jo, čekat na další série, čekat na ten film a tak. No a třetí důvod, je to týpek, kterýmu z hlavy leze motorová pila. Jako na to se prostě musí koukat. To je prostě ten cool faktor, který na mě funguje. Jo. To je pravda, že to je dobrý, že to je takový ten tvůj type beat, z toho, co tě znám, jako, že to je cool postava a to je jako ono. Že to je to gro, proč tě to baví pravděpodobně, nebo teda to aspoň odhaduju já. Ty jsi cosplayoval Denjiho, ne? Nebo, ne cosplayoval. Okay. Ale jako, tak třeba dovedu si představit, že bys mohl cosplayovat Denjiho. Já jsem měl přípravu na jistou konkrétní verzi Denjiho. Vlastně část té verze pořád ještě existuje. Jo, to je pravda, ty jsi dělal tu pilu, jsi chtěl udělat. Jo, já mám ji hotovou, mám doma hotovou pilu na tu scénu, kde Denji... No to nemusíš říkat, musíme to spoilovat, protože to je jako vtipná scéna, okay. Ale jako jo. Na jednu konkrétní verzi, tak jsem měl hotové věci a nikdy jsem se dostal k tomu, abych to dodělal. To je jako kdyby si vyspoiloval ten nejlepší fillerový díl fanouškovi, který zrovna začal koukat třeba na Naruto. To tam já nevím vlastně, jestli víš, co je nejvtipnější, jako podle mě to je nejvtipnější filler díl jako ever. Jakože nejvíc ikonický filler díl. A podle mě, jestli někdo zná ikoničtější filler díl, tak ho může napsat dolů do komentářů. Já si myslím, že Naruto epizoda 100 původního Naruto, tak je nejikoničtější fillerová epizoda jako v historii celého anime. A zvládneš mi říct, o čem to bylo? A snaží se Tým 7, což je Naruto, Sasuke, Sakura, se snaží zjistit, co má Kakashi pod maskou. A o tom je celý ten díl. Dobře, tak o tom už jsem slyšel, takže asi to nějakým způsobem ikonický bude. Já si myslím, že lidi právě, kteří neviděli Naruto, kteří možná ani neslyšeli o Narutovi, tak když vidějí figurku Kakashiho nebo cosplay Kakashiho, tak jsou jako to je ten týpek, kterýmu se lidi snaží podívat pod masku. Vlastně, jakože podle mě to je strašně ikonický. No, jenom ještě, jakoby nemusíme utíkat od Chainsaw Mana, já jsem jenom chtěl znát ty 3 důvody teď, protože mě ještě zajímá, jestli vůbec víš něco, co se bude dít dál. Já jsem sice nečetl mangu, ale mám vyspoilováno strašně moc věcí. Já asi mám vyspoilovaných pár věcí. Protože třeba naše kamarádka má cosplay, který jsi neviděl v tom anime. Myslím, že my myslíme stejnou kamarádku? Jo. Stejný cosplay? Černý je to hodně. Tam je docela dost věcí. Dobře, tak nebudu nikoho jmenovat a nebudu nic říkat, aby si to třeba nikdo jiný nespojil a nevyspojiloval. Ale zároveň jsem viděl spoustu triček s nějakým designem jedné scény z mangy a jsem jakože proč se to děje a
zároveň vidíš nějakou postavu s něčím a jsi taky jako, proč se to děje, vlastně to, že jako... Mně se teď úplně unlockla vzpomínka a já jsem dost možná viděl nějaký teaser na ten Chainsaw Man film. A myslím si, že jsem viděl nějaký teaser na ten Chainsaw Man film a myslím, že tam vyloženě ta postava byla znázorněna. Tak to možná myslíš jinou postavu. Já myslím Simču. Já taky myslím Simču. No, tak tam podle mě není v tom teaseru teda. Já si myslím, že jo. To si nemyslím, že to... Jako ale s událostí minulý... Tady teďka možná běží teďka ten teaser. S událostí minulýho dílu je dost možný, že se mi celý ten teaser zdál. To je 12 vteřin Slávy. Full Metal Alchemistu. All over again. Na moji obranu, já jsem ten týden začal koukat na 3 anime a 2 z těch 3 začaly takhle. To nemusí zachránit něco, co už je ztracený, to je v pohodě. Nech to bejt. Ale zase třeba na obranu Petra, teda, když jsem potom dělal research k tomu, abych si tam dal těch prvních 12 vteřin anime, tak na YouTube existuje nějaká fanouškovská verze něčeho, nějakého originu nebo něčeho takového. Nebo možná to není fanouškovský, možná to je něco extra, kde to začíná nějakou cestou. Není teda v lese, ale je tam nějaká cesta, jsou tam nějaký stromy, takže jakoby Petr je z poloviny obhájený, ale ne úplně. Já si myslím, že nejsem obhájený. Chceš dát něčeho na poličku, nebo chceš ještě něco říct o Chainsaw Manovi? Jakoby je to anime, který je hodně obsáhlý, přeložený do češtiny od krve podle mě, manga. Já si nejsem jistý, ale a jestli je, tak doufám, že Denji je napsaný do N-Ž-I. To je strašně pravděpodobné. Protože Ichigo je to nikdo potvrdil teďka v komentářích. To je šílený. YouTube jsem dával kvůli Death Note, tak jsem hledal něco. Našel jsem právě český přebal mangy a ježiš, teď bych kecal to jméno, ale vím, že tam jako Tsu, japonský, není napsaný jako TSU, tak jak se přepisuje v angličtině nebo v romadži, ale je tam napsáno jako Tsu, jako Tsubashi, nebo co to tam bylo. Tsubashi i já jsem to vypadá tak strašně zvláštně, že jako jsem se radši rozhodl nedat tam ten obrázek, kde je ta čeština, ale našel jsem jiný, kde to je anglický, protože jsem nechtěl konfrontaci s někým anglickým mluvícím, kdo bude jako, co to je na té obálce napsáno, jakože jsem říkal to vysvětlovat, že náš jazyk je v tom speciální. Já si myslím, že ty mangy oni trpí na to, že to nejsou vlastně ty překlady, ale že to jsou přepisy, že oni musí vlastně každý slovo přeložit a musí to být přepsaný prostě 1:1. Já jsem byl teď pár dní zpátky v nejmenovaném knihkupectví a právě hodně mangy jsem viděl česky a budu z toho mít následky do konce života. A přemýšlím, jako, bavili jsme se o tom trošku minule, já si myslím, že to je dobře, že jsou přeložený mangy, protože to otvírá jakoby dveře do toho světa a já nevím, jestli máš stejnou story, jako mám já, jako má spousta jiných lidí, ale já jsem se třeba na anime naučil hodně moc anglicky. Dobře. Nemáš? Ne, já jsem začal koukat na anime 4 roky zpátky. Takhle vlastně, jsme se bavili minule. A máš pocit, že tě anime jako třeba aspoň zlepšuje? Ty koukáš v angličtině. Petr kouká na anime v angličtině, dubbingem. Petr kouká na anime dubbed. Jenom některý. Některý, tak jmenuj, který jsi koukal dubbed. One Piece? 1095 epizod. 1122. Jo, 95, 1095. Tak a teď spočítej všechny ty anime, na který jsi nekoukal, dubbed, a jestli to dá dohromady aspoň polovinu. Ne. Podle mě budeš tak 5 let teďka dohánět subbed verze anime, aby si dohnal One Piece dubbed verzi. Nebo si pustím anglicky dubovaný One Piece ještě jednou. Ty jsi koukal na Dragon Ball v dubbingu. Jo. Ale to je fér, to jsme se bavili minule, to je to jediný, co... Dragon Ball jsem koukal taky dubovaný a ten bych si jinak nepustil. Co ještě koukal zda? Přemýšlím. Bucket List of Death, Zom 100 Bucket List of Death. Jsi koukal na anime, ne na to hraný? Já jsem koukal na anime. A bylo to úplně skvělý. A teď jsem právě v tom knihkupectví narazil na mangu. A přemýšlel jsem, že bych si pořídil mangu. Já koukal na to hraný a to bylo zvláštní. Zkus to anime. Je to takový, je to extravagantní. Na Netflixu nebo?
Já jsem koukal, myslím, že na Crunchyroll. Okay. Jo. A platí proto vlastně stejný 3 důvody jako pro Chainsaw Mana, kdy je to krátký, je to zajímavý a hlavní postava je velice prostoduchá a velice pro mě zajímavá tím, jak je nezajímavá. Jako to hraní se mi vlastně líbilo konceptem. Jediný, co mě vadí u těch jako japonsku produkovaných adaptací je ten acting, to hraní, jako oni občas přehrávají. Já to mám rád, jako mám to fakt rád, ale zároveň tě to trošku odtrhuje potom od toho příběhu. Třeba Alice in Borderland, to je skvělá show na Netflixu, nevím, jestli jsi viděl? Viděl jsem tenkrát první díl a to je vlastně podle mangy, to je vlastně úplně ten stejný způsob. Mělo by to být to samý. Jo. Tak je jako super show a ono možná jak mají asi víc peněz v Netflixu, až ten Zombie taky podle mě od Netflixu. A to bych je to vlastně jedno, ale dost často tyhle ty věci táhnou dolů ty herecké výkony, které třeba podle mě u K-drama seš na to tak nějak zvyklý a možná právě kvůli tomu na to koukáš, ale u těch jako japonských adaptací, tak mně přijde, že už ten samotný děj je dost často tak šílený na to, aby ještě to hraní v tom bylo šílený. Víš, jako, že třeba v K-drama za mě se chovají šíleně, když týpek políbí frérku na prvním rande a všichni z toho dělají a řvou a je to crazy, tak je to jako podle mě jako v pohodě, protože ta situace nebyla crazy, ale to hraní k tomu bylo crazy. Ono jako ve Squid Game dost vlastně jako to hraní je často crazy, ale tam ta situace je crazy. Trošku se to zamotávám. No, každopádně, co jsem chtěl říct je, že prostě v těch hraných jako v Zomu a ty určitě víš o jaký scéně ke konci jako pravděpodobně mluvím, tak vlastně jsem neměl to hraný, ale je tam, když jsou v tom akváriu, tak tam je prostě scéna, Počkej, to je u konce? To je vlastně konec toho filmu, no, nebo toho seriálu, co je na Netflixu. To je seriál? Seriál to je, no. Ten hraný? Jo. Fakt? Já si myslím, že to je seriál. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že to měl být film, protože a ono mi to jakoby nedává smysl, protože to Aquario by mělo být asi 3. díl anime. Přemýšlím, nevím, nepamatuji si, stalo jsem to hodně, nechci si nic spoilovat, ale jakoby... Protože oni, řeknu ti to naprosto nenápadně, nespoileroidně, máš tam, ty jsi anime teda neviděl? Ne. Dobře, tak až do konce toho filmu tam máš kolik hlavních postav? Jo, tak to fakt nevím. Jakože... Že podle mýho bys tam měl mít 2 hlavní postavy rodu mužského a měla by se tam objevovat i 1 téměř hlavní postava. Jo, to tam je, no, to tam je. A v anime těch postav je víc, který se jakoby v tom lóru, v tom příběhu vlastně ještě jakoby nepotkali, ještě to tomu nedošlo. Takže vlastně to byla fakt, myslím, 3., 4. epizoda anime. No jasně, jenom jakoby k tomu mému pointu, tak i tam byla ta situace crazy a to herectví k tomu bylo crazy a třeba v Alice in Borderland, tak tam vlastně jako je to dost, tam to není vůbec při zemi, protože to celý je jako crazy, takže to crazy herectví mi tam jako za stolik nevadí, to je tam trošku kontrast. Ale třeba, když uvádím příklad mezi svýma kamarádama, který jako jsou nepolíbený jako japonským médiem, tak dost často uvádím příklad na Battle Royale, film Battle Royale, podle kterého potom vznikaly věci jako Fortnite a tak. No, možná to má ještě nějakého předchůdce, ale Battle Royale, myslím, byl první film, který s tím proslavil, kde vlastně ten koncept toho filmu je studenti odjedou na ostrov a tam poslední zůstává, prostě, to se tam děje. Tak tam to herectví je fakt jako úplně jako over the top, tam týpek... Jsou slušný Hunger Games. Jo, no v podstatě, tam týpek střílí ze zbraně a máchá s ní jako nějaký gangster a střílí prostě všude možně, ale nic netrefuje a takový jako scény se tam prostě opakujou, takže když někomu chci ukázat, jako takhle vypadá ten přehnaný japonský acting, jako to herectví, tak to většinou ukazuje jako tady ty scény z tady toho filmu, že když jako já dost často říkám ten point, když dokážeš sníst tohle,
podívej se na tohle, nebo něco takového. Jakože, když jim ukážu, když oni jsou, a není ten Alice in Borderland, jak je to japonský, bude se mi to líbit, nebo to, tak hele, jestli třeba tady ta scéna nepřijde úplně špatná, tak Alice in Borderland je jako úplně mnohem natónovaný. Ale co mě přesvědčuje, že bych si to pustit měl, je jednak pár lidí se mi o tom zmínilo, říkám, já jsem tenkrát, když vycházela ta, ono to má být série, ne na tom Netflixu. Ale jsem potom má podle mě 2 nebo 3, bude další v září teď. Tak já myslím, že na mě to vyskočilo tenkrát, když to vyšlo úplně nový. A dal jsem tomu ten jeden díl, ještě jsem nebyl připravený na ten, dejme tomu, ten japonský styl, jo? To bylo vlastně ještě než jsem viděl svoje první anime, takže by to dávalo smysl i chronologicky, že jsem na to ještě nebyl připravený a to. Ale jeden z lidí, co mi to doporučuje, abych se na to podíval, je moje sestra. Která viděla Alice in Borderland a furt mě jako přemlouvá, ať se to pustím. A jednou za pár týdnů mi napíše, tak už si to viděl, už si o tom můžeme povídat. Jo? Takže určitě to mám v plánu, jenom v listu priorit je to hodně nízko, zatím. Chápu. Asi můžeš dát Denjo na poličku, jestli se vejde vedle Goku a teda s těma jeho 3 pilama. Tak. Já možná jakoby stejně jako ty se směš zeptat, jaký je můj vztah k motorovým pilám. Tak se tě zeptám, jaký je tvůj vztah k oblečení. K oblečení nebo ke školním uniformám? Ne, k oblečení, protože tohoto moje figurka je z takového anime, který teda mě si ve skutečnosti překvapilo, že když jsi ji viděl, tak si řekl název toho anime, protože jsem úplně nečekal, že ho znáš. Odkud ho znáš? Není to prequel Akame ga Kill? Wow, aha. Odkud znáš? Kill la Kill? Ano, znám Kill la Kill. Měl jsem v plánu si to pustit, mám to ve watchlistu připravený, ale když jsem si to pustil, já jsem se na to vlastně pustil, nevím, jestli se tomu dá úplně říkat trailer, ale jako upoutávku nějaký sestřih scén, abych viděl, jakoby, jak to vizuálně vypadá. A úplně se mi to nelíbilo. No. Ono to bylo, jednak to bylo v momentě, kdy jsem dokoukal Chainsaw Mana, tak tam ten skok byl taky docela velký. A taky mi to hodně lidí doporučovalo. A jakoby Kill la Kill je v mém seznamu jako třeba top 5 anime a jako má to své důvody. A není to jako, protože to je, já vím, že to není nejlepší anime na světě. Mangu to má taky, když jsem dokonce vlastnil, to bylo autorem podepsanou zlatou verzi té mangy, protože když jsme byli na Eurocosplay v roce 2015 reprezentovat Českou republiku, tak tam byl tvůrce Kill la Kill, který si nespomínám, jak se jmenuje, ale byl tam a my jsme dostávali dokonce jako dárek, protože tam zrovna byla, tak já si přivez s sebou mangu zlatou, zlatý vazby a bylo to moc hezký. Jestli ji někdo má doma, protože jste mi někomu půjčil, tak mi prosím vraťte, já bych ji chtěl zpátky. Já nevím kde, nemám jí doma v knihovně, kdybych jí měl pořád vlastně, ale taky doma v knihovně. Jednu jsem někomu daroval, kamarádce, která cosplayuje ve skutečnosti tady tu postavu, která se jmenuje Ryuko Matoi, ne ta kamarádka, ale ta postava. A je to vlastně hlavní postava toho anime, jenom abych tě ho teda představil. Je to hodně... Povídej, prodej mi to. je to hodně 2007-ish, možná trošku starší ve skutečnosti. Možná to bude 2013. Já bych řekl 11-13. No, 2011-13 anime asi. A jako ten styl, nebo to, o čem to je, tomu vlastně jako dost odpovídá. Respektive ten styl. Protože sice to má relativně málo epizod, a má to fakt jako dobrý pacing, ale i tak jsou tam takový jako... jsou tam anime tropy, které jsou, já se snažím vyhýbat anglicismu, ale prostě občas mi to fakt jako nejde. Jsou tam anime, jak se říká v češtině tomu, klišé, anime klišé, které jsou hodně jako z těch starých anime taky. Jsou tam jako komické scény, tam kde by nemusely být, protože to je třeba vážně nebo tak. Obecně spíše to je to komediální anime, i přesto, že tam je hodně akce a hodně jako i taky nějakýho něčeho jako hlubšího, ale jako není to úplně... Já už jsem se bál, že řekneš sexuálního podtextu. No, pokud jsi někdy viděl cosplay z tohoto anime, tak ty většinou dívky na sobě nemají moc oblečení. Protože to anime je hodně spojený s oblečením. A
byl takový running joke, že v tom anime, že čím, nebo ne v tom anime, ale lidi o tom anime říkali, že čím méně na sobě ty hrdinky nebo hrdinové o toho oblečení mají, tím silnější jsou, což jako do určitý míry je pravda, ale není. Já si asi vybavím jeden design z toho anime, který jsem viděl, který byl hodně explicitní, hodně odhalený. Jsou vlastně dost odhalený, ale... Přirovnal bych to jako holka v boratkách. Není to ten důvod, proč se mi to anime líbí. Já nebudu říkat vlastně nechci nic vyspoilovat, ale chci ti to pořád jako, aby ses na to podíval, takže něco o tom jako vědět musíš. Ryuko je holka, která přišla na střední školu. Celý ten svět Kill, proto mi to tolik baví, celý ten svět Kill la Kill je hrozně odlišný od toho našeho. Jakože pravidla našeho světa, jakože toho, v kterém teďka ty a já existujeme. Jakože tam jsou na sebe lidi hodný? No právě, že naopak. Aha. Že to je strašně jako třídama rozdělený. Je to dlouho, co jsem to viděl, takže si nepamatuju úplně přesné detaily, ale ten vibe, který z toho mám a to, co si pamatuju, je, že některý ty studenti nebo učitelé na té škole měli asi oblečení s hvězdičkama, dejme tomu. A protože ten týpek měl 2 hvězdičky, ale ty jsi měl jenom 1, tak on byl prostě třídu nad tebou a mohl tě zbít, mohl tě šikanovat a dělo se to. A ta škola to podporovala. Takže takový středoškolský kastovní systém. V podstatě jo, no. Ale jakože tam je crazy to, že i ty učitelé byli ty agresoři a prostě ředitel je agresor a je to celý jako fakt jako šílený, že přijde 15letá holka na tu školu, má jinou uniformu než všichni ostatní. Je to teda školní uniforma. Je to školní uniforma. Nechce se jako podřídit těm pravidlům té školy a rebeluje, ale furt se to pořád děje, furt se ten příběh posouvá jako dopředu, i přesto, že oni se jí v podstatě snaží jako zabít, jakože za nic, ale snaží se jí zabít, protože prostě je jiná, ale ona jako furt něco řeší a je to zároveň i komediální, je to zároveň fakt jako místama extrémně epický. Jakože ta hudba... Klasická střední škola. Jo, ta hudba, jakoby, co tam hraje při těch jako epických scénách, tak jako mám zamknutou v hlavě a občas, když se mi děje něco v životě, co potřebuje epickou hudbu, tak to je to moje jako go-to, ta jedna songa z toho jako extrémně. Ty nůžky jsou jako dost ikonický a jako jsou to nůžky, je to 1,5 nůžek. Protože... A má to být jenom 1,5, nebo si potratil druhou půlku? Právě, ne, má to být jenom 1,5, protože to se dozvíš myslím v první epizodě, takže to řeknu. Tu druhou půlku má člověk, který jí zabil tátu. Takže ona má pocit, že když najde člověka s tou druhou půlkou těch nůžek, tak najde vraha svého táty. A to je jako nějaký podle mě hnací motor těch prvních pár dílů a potom se to začne jako hostnout a přidávají se nový postavy a jsou tam jako extrémně vtipný některé hlášky, jakože jednu používám velmi často jako obrázek s caption, protože když ti to ukážu, nebo možná to ukážu tady, doufám, že nedostaneme potom ban na tohoto video, protože není to nic explicitního, ale to, co to vyjadřuje, to, co znázorňuje, tak je jako vlastně dost jako sugestivní, jakože falický tvar to je, ale není jako to on. Jako je to strašně jako vlastně vtipný v ten moment. Ano, prdy a penisy jsou zábavní. Jakože neprdí se tam, ale jsou tam penisy. Ale nejsou vidět. Každopádně jakoby krom toho, že teda jako Ryuko je extrémně cool, tak ty transformace uvnitř toho anime a ty zvraty, které tam potom jsou, tak jsou jako super. To už jenom to stojí za to se na to jako podívat. A to, že to animovalo Studio Trigger, který možná znáš, protože jsi zkoukal na Cyberpunk Edgelanders. Stejný studio a má to vlastně i za mě jako vlastně dost podobný animační styl, když se podíváš na ty jako detaily. Ale je to stejný studio jenom spoustu let od sebe. Chápu.
Víš ještě o něčem, co dělalo to studio? To vůbec, jakože to, koukal jsem na to, co dělali, protože jsem si chtěl být jistý, že to je to stejné studio, než jsem sem dneska přišel, ale ty ostatní věci vlastně jsem neviděl od nich, takže možná něco tam bylo, ale teď si nebavím. Takže tady ta figurka má takový zajímavý jako příběh, protože tu figurku jsem hrozně chtěl, když jsme poprvé letěli s mojí ženou do Japonska, tak jsem se jí snažil sehnat všude. Vlastně jako přišli jsme do prvního obchodu na Akihabaře a tam jsme se ptali, jestli nemají něco z Kill la Kill, protože tu dobu jsem fakt jako měl hodně rád Kill la Kill 2015. Tak jsem jí scháněl, neměli nic, tak jsem šel do jiného obchodu, tam ji měli, ale měli ji za strašně moc peněz. Udělal jsi to takový japonský sidequest. Jo, přesně tak. Takže jsem to vlastně proměnil v to, že jsem chodil od obchodu k obchodu a koukal se a hledal ji v každé té vitríně, protože já nevím, jestli jsem ti někdy říkal, jak to tam funguje, ale ty máš obchod, kde jsou vitríny s figurkama a v těch vitrínách jsou figurky, které nutně nemusí vlastnit ten obchod, ale vlastní ty a kdokoliv a z domova tam prostě jedu, otevřu si tu vitrínu, dám tam figurky, které chci prodat, dám jim čísílka A1 až A25 a potom já, zákazník, tam projdu, kouknu se do té tvojí vitríny číslo 69, napíšu si 69 a 13 a dám to tomu týpku, co tam pracuje a on půjde k té vitríně, vyndá z toho figurku, půjde k jiný vitríně, vyndá z toho figurku a pak mě prodá. A ten obchod potom na komisi vlastně to prodává ty figurky, tak vyplatí ty majitele. Takže to není to takový, že by ten obchod koupil od lidí ty figurky, ale dává jim jakoby možnost je tam jakože inzerovat. Ten obchod i vykupuje figurky od těch lidí, dělají všechno najednou, prodávají originál zabalené figurky, figurky od distributorů, prodávají figurky skoupené od lidí, očištěný, second-handový jakoby, a pak prodávají figurky na komisi pro některé lidi. A mně tohle přijde zajímavý, mít ty okýnka, protože jsem viděl, že to třeba nějaký influenceři z té anime nebo manga sféry, tak si udělali vlastní tu skřínku a to se jim jako okamžitě vždycky vyprodává, že jo, protože jsi fanoušek nějakého influencera, víš, že má tu skřínku tady v Tokiu, tak jsi v Tokiu zrovna. Půjdeš se tam podívat. Půjdeš tam podívat, a on tam je figurka a ten můj oblíbený influencer na ní určitě šahal, tak si ji rovnou koupíš, jo. A ono to dává smysl, že jo? Když si máš figurku, co se ti líbí, z tvého oblíbeného anime, to je oblíbená postava a máš vyloženě jako zájem tu figurku si koupit a ještě k tomu navíc je to figurka od člověka, který pro tebe svým způsobem něco znamená, jo. Tak... Jo. Já mám několik figurek, které pro mě jako mají nějaký jako význam, to, jak jsem je získal, nebo to, to, jak jsem je získal, nebo to odkud jsou vlastně, jako ten Guts jako z minule je vlastně to stejný, ale to byla vlastně, neřekl bych, že moje první figurka jako vůbec, to jsem určitě měl jako nějaký figurky, ale byla to první jako figurka, kterou jsem si nekoupil jenom protože jsem ji někde viděl. Že moje první figurky, které jsem si koupil do své sbírky, tak byly nějaký Naruto figurky, který šel jsem na nějaký kon, jako je Advík nebo tak. Viděl jsem tam figurku a byl jsem, tyjo, já mám rád Naruto, tak tady jsou moje peníze. Já mám vlastně rád Naruto. Jo, ale ten Guts byl vyloženě, že tyjo, já toho potřebuji. Fakt mám rád Berserk, kde figurka? Takže jsem hledal jako na internetu a zjistil jsem, že figurky nikde. Nebo respektive figurky ano, ale na eBay za 4000 korun plus, což jako, nebo v nějakých tady prodejnách tady byly, ale to byly pisty nebo sochy za 16 000. Tak jsem byl jako, tak jsem si koupil jako garáž kit někde z Číny za těch a nechal právě Honzu nabarvit. A proto to pro mě jako tolik znamená, že musel jsem vynaložit úsilí, aby ho sehnal. Donutil jsem kamaráda, ať mi ho nabarví. A teďka je to z média, který miluju a ještě ho cosplayu, takže to prostě pro mě jsou všechny ty faktory, takže ta figurka jako pro mě má jako obrovskou emocionální hodnotu. A stejně jako vlastně tady ta Ryuko, protože to je anime, který mám fakt rád a dalo mi to zabrat jí sehnat, protože když jsem chodil od obchodu k obchodu, tak když jsem ji našel, tak většinou spíš byla ještě dražší než v tom obchodě předtím. Až jsem udělal celý ten okruh, ale trvalo to třeba, nevím, 4 dny, protože jsme se na Akihabaru vraceli různě a jezdili jsme to a najednou jsem objevila a já byl jakože to je moje.
A ty jsem napsal tu jednu figurku na ten papírek a nekupoval jsem jich víc ten den, protože jsem říkal, že jestli mi ji teďka někdo vezme přímo před nosem, tak to ztratím. A nakonec z těch původních asi 17 stovek, kolik měla stát, což není moc peněz, ale já jsem to věděl, že ji dokážu sehnat levněji. Jsem si myslel, že mám takovou schopnost vlastně nějakou speciální a myslím, že nakonec mi vyšla fakt jako na 7 nebo 8 stovek a byl jsem z ní jako nadšený a do dneška jako si musím oprašovat a mám z ní jako radost. Dokonce nedávno jsem si k ní, nebo nedávno, možná to bude rok, pořídil tu, která je k ní do páru, má stejný podstavec, je to jako ta jedna postava z toho a to jsem kupoval vzniklo z eBay ze Švýcarska a měl jsem taky jako, že koupil jsem figurku za 20 €, super. A pak mě 35 € stálo clo, protože to bylo ze Švýcarska. Takže to bylo skvělý, no. Ale pořád to bylo v pohodě. Ve skutečnosti jsem koupil figurky 2 za těch 25 € jsem platil podle mě částku za figurky. Byla to ještě jednou tady ta Ryuko a ta druhá. A 35 jsem doplácel clo. A pak jsem tady tu Ryuko prodal někomu za 6 stovek, takže mě vyšla vlastně jenom na 6 stovek, jak kdyby. Takže vlastně tisknu peníze prakticky. Samozřejmě. Vlastně jsi vydělal 600. Já jsem vlastně vydělal 600, to je pravda. Takže máš figurku a vlastně 600 k tomu. Mám figurku, to je pravda. Musím mít figurku a musím mít 2 figurky. Musím mít 2 Ryuko. Jednu do kanceláře a jednu domů. Jednu do obyváku, jednu do lednice. To je Ryuko v každé místnosti. Ty jsi viděl asi teda jako jiný verze Ryuko, ne? Velice pravděpodobně. Když to někdo cosplayuje, chodí s těma nůžkama? No. Hodně? Přemýšlím. Jako jsou k tomu kostýmu dost důležitý, takže... Na druhou stranu jsou ale zase docela veliký. Takže si umím představit, že ne každý by si to k tomu chtěl vyrábět. Já myslím, že ty kostýmy, který jako kupuješ už hotový, tak ty nůžky mají udělaný z pěny. Moje kamarádka, která to kdysi cosplayovala, měla ze dřeva a to vyráběl její přítel tenkrát. A donedávna ještě jsem věděl, kde ty nůžky jsou, protože se jim ulomila tady ta kulatá část z toho a zůstal jak kdyby jenom meč. A dal ten stejný meč, tak když jsme natáčeli klip s Benem Kristovao, tak ho mám zastrčený na zádech a je tam vidět v nějaký části, takže já jsem propošoval anime propku do klipu Bena Kristovao. To tě zavřel. Teď mě zavře Ben Kristovao, který má rád anime, no yes. Najde si mě někde a pobodá mě těma nůžkama. Najde si mě někde a dá si se mnou fotku. To je vlastně, bychom měli udržovat tu tradici. Pro asi nezainteresovaní v tomhletom, tak já a moje žena jsme se jednu dobu střídali v tom, kde náhodně potká Bena Kristova a natočí s ním takový krátký video jako vzkaz tomu druhému, tak to je jenom takový jako vsuvka malinká. Ty jsi to nevěděl? Ne. OK. Já jsem že narážíš na tohleto. Ne. To jsi nevěděl? OK. No my jsme... To bylo nový i pro mě tohle. Náhodně. To už je strašný jako... Jdeme úplně off track, ale já jsem měl kdysi dílnu, cosplayovou dílnu, kousek od toho, kde Maxim Habanec, velmi dobrý český skateboardista, má svůj skatepark, sponzorovaný Red Bullem, což je hustý. A Ben Kristovao tam podle mě byl... Má to pořád Habanec? Jo, určitě. Já myslím, že ty prostory byly jako volně k pronájmu. No, jakoby ta hala byla bokem a ty prostory, kde jsem já měl dílnu, tak se rekonstruovaly a teďka tam bude úplně jako, možná to stejný, ale mnohem dražší. Ale ten skatepark si myslím, že tam pořád je, že jsem možná i nedávno viděl ještě pořád jeho storíčko, že jako je tam, ale taky bych kecal asi. Ale podle mě Ben Kristovao tam byl na nějakém ježdění, protože on měl ten one wheel, jak se to jmenuje, takový ten jako board, co má to jedno velký pogumovaný kolo uprostřed, tak na tom jezdil. Toho se strašně bojím. Já taky, bych se rozsekal. Já jsem hlavně sledoval youtubery, který na tom jeden z nich jezdil, taky se na tom rozsekal a měl úplně ruku jako na 2 měsíce v sádře a jsem byl jako, že když někdo, kdo na tom jezdil takhle dobře, že u toho ještě operoval kameru, se rozsekal, tak to nikdy nebudu zkoušet. Nejsem blázen.
No ale Benky z toho tam byl zajezdit a zrovna jsem šel, potom co jsem samozřejmě včas finišoval cosplay, tak jsem šel domů včas. Samozřejmě. A potkal jsem ho tam a byl jsem, ve 3 ráno. Ne, ve 3 ráno to nebylo. Bylo to za světla podle mě, takže to nebylo asi. A bylo to přírodní světlo. Bylo to přírodní světlo. Ale byl jsem jako, hej, čau, jsem tykal, ne, frér. Čau, moje žena a já tě posloucháme občas, tak nemohl bys třeba, nemůžeš se s tebou vyfotit, nebo něco, že bys jí vzkázal. A zapnul jsem jakože kameru a on mi vytrhl ten telefon a začal jakože, jak se jmenuje? Jsem mě zeptal, jako Markéta. A říkal, jo, a ty seš? A říkal, Roman. A on si to vzal ten telefon. Tak čau Markéto, jsem tady s Romanem a to je frajer, prostě nemusel to vůbec dělat, já jsem otravoval po jako workoutu v podstatě a měl jsem z toho radost, jakože i celebrity jsou lidi. Udělalo mi to radost. No a pak ho náhodně potkala Markéta, když byla někde popíjet v centru a to video vlastně udělali naopak. Nevím, jestli jste pamatoval, to je úplně jedno. Každopádně fast forward rok na to, tak jsme mu oba dva hráli v klipu Kontakt, kde jako já, Markéta a ještě jako další nějaký jiný český cosplayři. Je tam třeba Mary z Mary Fejnoby. Má tam super scénu, tam tancuje u ohně. A pak jsou tam nějaký jako další lidi, kteří už asi teďka ani nejsou moc aktivní, ale to je ošklivý teďka říct, takže Jume tam byla určitě, byl tam Paul, byla tam, už ani nevím, kdo tam byl dál. Z těch, co ještě jako aktivní. No, já se budu muset podívat. No, to si musíš podívat, jestli jsi neviděl náš extrémně dobrý klip. Markéta tam má možná nejvíc spotlightu a já, který jsem to všechno domlouval, tak jsem tam jenom v pozadí, taková jako šedá postavička jenom. Romane, viděl ses někdy? Měl jsi na sobě helmu? Neměl jsem. Tak proto jsi byl v pozadí. Já jsem si udělal takový tajný cosplay na Raccoona z South Parku. To je Cartman, co má přes obličej jenom takovou černou šmouchu. Tak já jsem měl jakože... Já jsem neviděl South Park. To je v pohodě, já jsem taky neviděl tady ty díly, ale vím, že ta postava existuje, protože jsem dělal popky a pak jsem si zjišťoval, jako, co to jako je, jaká verze, jako Cartmana to je. Ale prostě jsem měl nějaký jako bundu, nějaký kabát, jakože takový jako drsný, jako akční. Měl jsem kapucu, takže jsem měl zakrytou jako velkou část obličeje. A měl jsem právě jakože make-up udělaný přes oči a to bylo jako takový jako pruh, že jsem fakt vypadal jako býval vlastně, když jsem byl vidět v té tmě a měl jsme zasunutý ten meč za zádama. A dělali jsme kostým jako právě pro Bena, dělali jsme různě, jako bylo takový, téma bylo jakože post-apo, ale spíš jako dystopický, něco ve stylu Cable'a z X-Men. To bylo jako zadání, no. Takže jako pláštěnky, jako spíš to, jak se tomu říká, no, jako ne cyberpunk, to takový ten dystopický hodně, a to, co je spíš Ghost in the Shell, takový to, ale bez té technologie. To musí mít nějaký název. To je napsaný, co to je za název. Dobře. To mě zajímá. Ano. No, jakoby podívej se na Kill la Kill, stojí za to podle mě. Máš pro nás nějaký 3 důvody? Je to extrémně dobrý soundtrack, ten příběh, extrémně dobrý soundtrack, bod číslo 1. A druhý, jako je to vizuálně extrémně poutavý v spoustě momentů, ať už jako ty transformace, nebo jako pro nás, pro muže samozřejmě je na co se koukat, i když to není tím hlavním tahákem, tak to tam ale je, nebudu říkat, že ne, ale není to jenom o té sexualizaci, prostě o tom to vůbec není. A třetí důvod je ten jako, já vím, že někdo mi, když řeknu, že ten příběh, který jako má zajímavý spád, že mi někdo bude psát, že ten příběh je úplný shit a že to je podprůměrný anime a možná má pravdu, ale mně to přišlo... Zůstaneme u toho, že 100 lidí z toho chutí. Jo, jasně. Ale jako, ty říkáš, že to je cool, říkal jsi to minule, říkáš to dneska. Já jako si taky myslím, že Kill la Kill je cool, ale nemyslím si, že to je ten hlavní jako tahák toho, že Ryuko je jako dost chladná a taková jako, snaží se být cool, taková to jako 2005 jako emo holka,
s ostrýma loktama, jak kdyby, ale... No, prostě Avril Lavigne s nůžkama. Jo, v podstatě. Jo, no. Jo, no. A asi trošku víc svalnatá. A nenechá si jako kálet na hlavu, to mě taky baví. Tak jo, můžu si ji dát na polečku. Vedle Gace. To jsou takový krásný kontrast. Mladá 15letá holka. Ano. A černý rytíř. Někdy by bylo fajn vidět crossover. Jakože mohli by si vyměnit oblečení třeba. Bylo by to hodně vtipný. Ty jo. Tak teďka jestli máme nějaký fanoušky umělce, tak prosím Gace v oblečení Ryu Kumatovi z Kill la Kill. Mě spíš zajímá ta druhá část. Mě by zajímala prostě ta, dejme tomu, prťavá holka v tom obrovském armoru, úplně jako utopená, která nebude schopná hejbat rukama a nohama, protože to prostě bude moc velký. Kdybys koukal na Berserk, nebo kdybys četl mangu, tak takovýhle jako view už bys viděl, takovýhle pohled už bys jako zažil. Jo, no. Dejme tomu nějaká menší drobná holka, která je docela důležitá pro příběh. Nějaká menší postava, která si jenom jako, tak jako na chvilku nasadí jako to část brýní, takže vidíš tu cute verzi toho, když to má na sobě někdo, kdo je velmi drobný. Že ty se mě zase jenom snažíš ukecat, abych si pustil ten Berserk. Měl bych to pustit, ale bohužel, i když to pustíš, tak neuvidíš jako tohle, nebo možná... To nebude v tom to uvidíš. Ne, pokud chceš vidět tu scénu, tak bohužel si budeš muset pustit 2017 Berserk, ten nechvalně známý kvůli té špatný 3D animace. Takže to si myslím, že jako nestojí za to. Jenom abys viděl někoho. Takže říkáš, že bude jednodušší vygooglit si obrázek? A nebo klip? Bylo by, ale zároveň to nedělej. A nikdo jiný by to taky neměl dělat, protože to je spoiler. Jakoby, my když jsme si zakládali jakože podcast, tak v mý hlavě bylo jakože to je v pohodě, těm spoilerům se bude dát vyhnout, aby jsme se mohli bavit volně o tom anime. A je to strašně těžký, že jo? Ale je to vlastně těžký, no. A člověk by řekl, že dobrý, tak vyšlo to a že jo, známe klasický pravidlo spoilerů, prostě 2 týdny, svatý 2 týdny, kdy 2 týdny se nemluví a pak už je to jedno. Ale my tady neříkáme spoilery na Kill la Kill, neříkáme spoilery na Berserka, neříkáme spoilery na Dragon Ball. Já přemýšlím, jako něco tam asi vždycky poslat můžeme, si myslím, ale jakoby, kde je ten, víš, jakože... Já si myslím, že kdyby si to člověk jako chtěl pustit a záleželo mu na tom, tak už by si to pustil, když je to jakoby takhle starý. Jasně. Jo. A jakože, pojďme trošku jenom ještě k tomu Berserku, protože si myslím, že minule jsem to chtěl říct asi a neřekl jsem to. Ty si to neviděl celý, to je jasný. A teďka asi budeme jakoby říkat, nebo já si budu naznačovat nějaký spoiler z Berserku, takže když nikdo neví o Berserku vůbec nic, ale ví, že se na něj chce podívat, tak teďka chvilku neposlouchejte. Jenom chvilku. Ty víš z Berserku o nějakým něčem, co se tam stalo, co je jako výrazný. O nějakým něčem, co někdo udělal někomu. Teď to řekni. Teď byli varovaný, že tam bude spoiler. Víš, co se stane v Berserku? Já jsem asi viděl, co udělala jistá... No to řekni. Jistá záporná bílovlasá postava. Já ti to nebudu vyvracet ani potvrzovat, jenom řekni, co si myslíš, že se stane, co je ten jako hlavní zvrat v Berserku, nebo proč je to jako tak dobrý. Jestli si to pamatuju správně, já jsem to slyšel, četl, viděl, už to nevybavím, už je to docela dlouho, ale to mě taky trošku jako přimělo přehodnotit to, jestli se na to vůbec chci podívat, jestli jako chci tomu investovat ten čas a nějakou tu svoji pozornost, ty svoje pocity a věnovat jakoby nějakou, dejme tomu, lásku těm postavám a takhle. Protože jsem viděl, že postava, která v prvním dílu je kladná, na konci prvního dílu je kladná, vlastně je Griffith, že jo? Přibere k sobě Gace do té své bandy a takhle. A to. No a vlastně spoiler, co znám já, nebo co jsem někde k němu přišel já, je, že Griffith něco provede Gasce, něco hodně špatného, co není publikovatelný ve veřejnosti na takovémhle médiu. A měl by u toho být Guts? Měl by o tom vědět Guts?
nevím, jestli vyloženě u toho byl a byl svým způsobem třeba přinucený se koukat nebo něco takového. Každopádně to muselo být velice traumatizující a pro mě je to velice traumatizující, dejme tomu, no malinko méně se mi kvůli na tom se koukat. Jo? Nevím, co je na tom pravdy, nevím, jestli to je pravda, jestli něco z toho je pravda, jestli to tak bylo, jestli to bylo jinak, ale nejsem si úplně jistý, jestli teď tomu chci věnovat tu pozornost a tady to, když vím, že se stane takhle nepříjemná a bolestivá věc. Chápu. Jakože já ti to nebudu potvrzovat ani vyvracovat, protože kdybys měl plnou informaci, kdybys neměl, podle mě, až se tam dostaneš a uvidíš prostě tu část toho anime. A to je teda v tom Golden Age-arku? To je v Golden Age-arku, no. Oh. A ty jsi chtěl, abych se na to podíval? To na to se musíš podívat. Právě jako Já myslel, že jsme kámoši. Golden Age arc je jako definující pro Berserk podle mě. Jakoby to je to, proč se do toho tak moc lidí zamilovalo, ale lidi to nemilujou z toho důvodu, že bavili jsme se jako o tom hodně minule, že jako je to vizuálně a audio skvělá věc, ale potom, že jako nějakým způsobem si najdou na tom Gacovi nebo na tom příběhu něco, co rezonuje v nich, jako že se jim taky něco v životě nepovedlo. Není to určitě tak hrozný jako to, co se stalo Gacovi, nebo Gacovi se stane jako všechno, takže to je strašně těžké si jako vybrat. Jsem slyšel, že jako těch věcí je tam hodně, no. Ale můžeš si vždycky jako najít něco, co jako, že seš tyjo, to bych jako... Mně se stalo tohle, ale nechtěl bych, aby se mi stalo ještě tohle nebo to. Takže v tom je podle mě ten Berserk jako hodně důležitý pro hodně lidí. Jako včetně mě, se jako nestalo nějak jako něco hroznýho v životě, ale vlastně jako hrozně sympatizuju s tou postavou, že jsem jako, že to je strašně nefér. Prostě to je, proč se mu to děje, jako já nechci, aby se mu to dělo a čtu dál, protože jsem jako, to se někde musí zvrátit, vlastně to není možný, aby jenom... Teď se probudí. Jo, přesně, no, takže tak, no, což je jako hodně vlastně, no, já nechci říct, že to je unikátní koncept, protože pak by se dalo asi vylistovat spousta jako anime, ve kterých se to děje taky, ale když se vezmeš anime, který jsme viděli my... Ono je dneska strašně složitý najít něco jako unikátní koncept, jo? Protože já si myslím, že vlastně už všechno, co ty jsi viděl, už bylo někde předtím. Jo. V jiném sestavení, v jiném rozpoložení, s jinýma postavama, proholený role a takhle, ale jako téměř všechno, co ty teď můžeš vidět, tak už někde bylo. Ať film, seriál, knížka, divadelní hra, něco takového. Jako, Zápletka taková. Vím, co jako se snažíš říct, jakože, a to myslím dokonce nějaký jako citát, že už všechny příběhy už byly vyřčeny nebo něco takového, ale jako nemyslím si nutně, že to je pravda, ale určitě je vždycky něco něčím inspirovaný, ať už jako se díváš jakože hodně do minulosti, anebo jako do té krátkodobé jako minulosti, víš, jakože třeba se říká, že vlastně Naruto je inspirovaný Hunter x Hunter, že ty postavy mají stejný jako typy, že Jujutsu Kaisen je inspirovaný Narutem, že co ještě, že Demon Slayer je inspirovaný Narutem, protože prostě tam tvoříš ty 3 lidi v tom hlavním jako týmu, ty 3 postavy, na kterých to je postavený a kde spolu mají nějakou dynamiku a tohle spolu má nějakou dynamiku, víš, jakože... Tohle to máš, že jo, i v Attack on Titan, právě v tom Demon Slayerovi, svým způsobem se to dá říct i o Jujutsu Kaisen právě. Attack on Titan podle mě nemůžeš přirovnat. Jako je tam taky ústřední trojice. Jo, jenom jakoby s tím, co byl ten můj point ohledně Gace, že vždycky trpí, ale dneska mi přijde, že postavy jako za stolik netrpí, jsou jako výjimky, ale ten hlavní hrdina, třeba Naruto hodně trpěl, což ty jsi neměl Naruto, takže to nevíš, ale jakoby trpěl hodně a potom to je proč to anime je tak skvělý, že se to jako začne obracet, že to se v Berserku neděje. Takže jakoby to je takový smutný. Ty koukáš na ten Berserk, teď čteš ten Berserk a furt čekáš ten bod, kdy se jako ty váhy převáží na druhou stranu a začne to být dobrý. Kdy se v něm ukáže 9 ocasá liška a bude všichni mít rádi ve vesnici. ale třeba když se vezmeš potom Bleach, tak Ichigo jako má svoje trápení z dětství a jsou dost velký, jako nechci zveličovat, teda ponižovat jako jakoukoliv věc, jako úmrtí v rodině nebo něco, ale kdyby
když to srovnáš prostě s nějakýma těma jinýma těma, tak jako, že nedává mu ten mangaka zabrat tak moc, jo. A když se vezmeš prostě Yujiho, tak zatím, co teda víme, nebo co já vím, protože koukám jenom na anime, nečetl jsem mangu, tak taky mi přijde, že jako vlastně jako ano, nikoho nemá jako z rodiny, že jo, ale to je taková ta predispozice toho main charakteru, aby mohl být main charakter, že jako nemá tu rodinu doma, která ho jako brzdí. No jasný, to superhero komplex. Jo, přesně. Nebo superhero build-up. Ano, no, je to i fenomén, no. Ale vlastně jsou to jako, víš, Denji... Možná u toho Yujiho to bude tím, že ty to vlastně jenom víš, ty jsi to neviděl, že? Ty jsi to neviděl, ty jsi to neslyšel de facto, neslyšel, no. Jakoby jeho backstory, proč, co se stalo takhle. No, víš jenom, že má dědu, ale nepamatuji si, jestli říkal, co se stalo rodičům. Já si myslím, že jako o rodičích vůbec právě řeč nebyla. Takže ty vlastně jenom usoudíš, jako, že už tam nejsou. A nevíš proč. Je to takový jako strašně otevřený a nechává to tvoji kreativitě. Třeba prostě byli tajní vládní agenti, kteří prostě šli na tady tu misi a tady to, že jo. No, Peter Parker. Ale přemýšlím nad tím, vlastně možná když nad tím přemýšlím, proč, jako, ve svý hlavě se teďka snažím hrozně jako obhájit to, proč jeden na tom hůř nebo tak. Ale ty vezmeš ten starting point, že vezmeš prostě Denjiho, Gatse, Naruta, Ichiga a všechny tady ty a teď jakože vezmeš jako všichni mají mrtvý rodiče. A pak je porovnáváš, jako, co se jim stalo. Víš, jakože já přesně nechci jako říkat, no, ale tady tomu umřela jenom máma, nebo tady tomu umřeli oba, a tady ten měl dědu, tady ten neměl nikoho. A tady tomu jenom umřeli a tady ten viděl, jak umřeli. Jo, přesně. To je hrozný, ale jako ten starting point pro všechny je vlastně jako dost stejný. Jakože Naruto vlastně jako nevyrůstal vůbec s rodičema, když to někdo jiný s nima vyrůstal, až pak umřel ten člověk, prostě kdyby jo, nebo tak, takže... Což zase, jako můžeme se na to podívat víc pohledama, že jo? Protože možná, když si bez těch rodičů vyrůstal, tak prostě si to měl horší to dětství. A nebo naopak lepší, protože si nikdy nezažil tu lásku, že? A zároveň ti k nim ale nepřilnul a nebylo ti to potom tolik, když si o ně přišel, že? Jo. Takže jako je těžký srovnávat tohle, ale právě když se odprostíme od toho, ty části, protože Guts vlastně jako rodiče měl náhradního a nebylo to úplně dobrý, jak kdyby, jo, takže ono to není vždycky dobrý mít ty rodiče, tak jako potom ty jako charaktery jako trpí a teď prostě jako by, když to vezmu prostě tak si říkám, vždycky prostě vezmu jako Gatse a tam prostě ta úroveň toho utrpení prostě jede takhle nahoru a teď vezmu jakýkoliv jiný charakter a vždycky jako jo, tady trpí tak podobně, ale tady ten charakter se tady zastaví a Guts prostě pořád pokračuje. A bohužel já jsem tady nečetl, vyšla nová epizoda od minulý doby, co jsme natáčeli, tak je nová epizoda mangy, já jsem ještě nečetl, ale v té předešlý... Říká se epizoda mangy? Ne, kapitola, já jsem si řekl epizoda jenom, protože nevím mluvit. A to, ta minulá, co jsem četl, ta poslední, ta předposlední teďka už teda, tak... Proč mu to dělají? Proč mu to dělají? Prostě teda... To pak netrpěl, nedává smysl. Ty jsi jakože, tyjo, 20 let to čteš a říkáš si, tyjo, dostal jsi do bodu, kde si říkáš, tyjo, že by to mohlo být, už to nemůže jako být dobrý, vlastně, nebo že by se mohlo to a pak jako... A o co, že může? O co, že může? Chceš vidět, kam až dokážeš zajít? Ty říkáš si, tak tohle už nemůže být horší. Je to fakt hrozný. Je to fakt hrozný. Jakože jako je to další jako twist nějaký, jako vůbec nebudu nic spoilovat, ale úplně tyhle ty, jako začínám být trošku smutnej z twistů, který jsou tam jenom pro tu shock value, jako jenom aby vlastně fakt jako tě šokovali. Takže třeba teď anime, zaznamenal si trošku od anime odejdeme, zaznamenal si ten ohledně Doomsday, ty jako zvěsti a předpoklady, co se tam bude dít ohledně jako Avengers. Za chvilku přemýšlel Doomsday. Co jsi slyšel? Jakože? A teď mi v hlavě jeli, že jo, ty... Ne. No, jako, ale přiznám se, že až druhá věc, co mě napadla, byl Doomsday, vlastně z komiksů ze Superman. Jo. První věc byl Doom, jako první série Doom. Jsem byl jako, byl nějaký díl, co se jmenoval prostě Doomsday. Ne. Zvláštní ty cesty moc. Nevím, jestli o hrách se dokážu bavit, jako sice jsem v herním průmyslu pracoval a hry jsem hodně hrál,
ale mých, kolik mám teďka 2500 hodin na dotě, tak nějak požralo veškerou moji tu aktivní jako éru hraní her, no, takže tam asi nemáme úplně ani jeden z nás. Já myslím, že jsem se v tankách dostal přes 2,5 tisíce. Fakt, jo. Já mám za sebou nějakých 11 000 bitev. Jsi to nechával zaplnit přes noc, já tyhle triky znám. Ne, mám za sebou 11 000 bitev. Okay, jako vyloženě má to count zapnutý bitvy. A s tím, že bitva má timer na 15 minut a někdy vyprší čas na 15 minutách, někdy ta bitva trvá 10, 12, 8, jo. Ale dejme tomu, že třeba 10 minut. Jo. Takže já si myslím, že budu na 2500, možná lehce přes 2500. Mě to nebaví samotného, ale hrál jsem vždycky s kamarádem a těch moc nemám, takže... Já jsem došel k tomu samému s těma lankama. Neříkej, že nemáš kamarády. Říkej, že nemáš kamarády, co aktivně hrajou na tu. Ok, mám, nechci hrát se mnou, protože jsem toxický. Tak teď už všechno smysl dává. Ne, jakoby teda asi jako byly místa během covidu obzvlášť, kdy jsem si sednul k dotě 2x, 3x týdně a hráli jsme ve 4-5 lidech. Tak jako určitě tam byly momenty, kdy jsem byl toxický, to jako si dokážu i přiznat a myslím si, že jsem jako nebyl zdaleka jediný, kdo byl toxický, takže kdyby se mnou nechtěli hrát vlastně kvůli tomu, tak se jim ani nedivím, takže tak. Já mám taky jakoby zkušenost podobnou, kdy okrajově, řekněme rekreačně, jo, velice rekreačně, tak si občas zahraju, teď už moc ne, nějakou hru a mám kamarády, co jí hrajou jí víc. Tak jsme si zkusili zahrát spolu a nevyhovovalo to ani jedné straně, kdy oni byli mým výkonem vyloženě zklamaní a mě tak strašně nevyhovovalo to, že musím hrát jinak, než jsem byl zvyklý, že ono to už se uskutečňovat nebude. Jako, no, hry jako nejsou naše úplný gro, ale každopádně víš, že jsem jako hodně soutěživý, takže ono, když umím si to představit. Jsme jako oba dva soutěživí. Takže ono, když se potom najde nějaká hra, která jako umím držet jako joystick a umím pracovat tak s klávesnicí a myší samozřejmě, takže když se potom najde něco, v čem nejsem úplně dobrý, ale zároveň je tam nějaká jako motivace. Já nevím, když jsem třeba nastoupil do nový práce tenkrát, tak tam hráli Rainbow Six Siege a já jsem fakt jako chtěl být užitečný na těch pátečních jako hrátkách, takže jsem z toho fakt jako hodně učil, abych v tom byl hodně dobrý. A pak si myslím, že jsem byl jako vlastně docela dobrý a na to, abych držel krok s tím s těma nejlepšíma, co tam byly. Jeden byl teda úplně mimo, ten nás zabíjel pořád všechny, ale vlastně to byla potom jako sranda, takže moje soutěživost jako předčítají ty věci. Potom jsme jednou měli taky turnaj, ve kterém hrál se Gang Beasts, já nevím, co to je za hru. Asi ne. To jsou takový postavečky, který chodí, jak kdyby byly opilí skoro a umíš tam grabovat, umíš tam punchovat, umíš někoho zvednout, jste vždycky na nějakých platformách nebo na nějakých jedoucích kamionech nebo na něčem takovým a snažíš se zůstat to bude poslední. 2Dčkový. Ne, ty 3Dčkový, vidíš to z té třetí osoby, takhle se zhora se šipma. Spawnete tam třeba 4 a pak se prostě řežete a ty můžeš jako někoho i, jakože mu dáš pěstí, on na chvilku omdlí, ty ho sebereš a hodíš ho pryč. On většinou se ti třeba probudí v těch rukách a snaží se tě jako chytit, nebo snaží se chytit okraje nebo něčeho a on se snaží se takhle schodit. Je to fakt jako extrémně zábavná hra. No a my jsme v tom měli turnaj v práci a první cena byl PlayStation 5 v době, kdy vyšel PlayStation 5. Šli zrovna do prodeje, takže jako hlavní cena za 25 000 korun. A druhá cena byl... A hlavně nedostatkový. Jo, druhá cena byl Nintendo Switch a třetí byla Nintendo Switch Lite. OK. No jako v ten moment pro tebe nejjednodušší možnost, jak sehnat PlayStation 5, bylo by vyhrát tenhle turnaj. Já jsem ho teda nevyhrál ten turnaj, to vyhrál Mergy tenkrát, velice talentovaný umělec, kamarád, který podle mě jako mému teče žilama modrá krev, protože PlayStation nemůže, mi přijde. Ale tam jsem byl fakt jako extrémně dobrý. A my jsme se dostali do bodu tady na tom turnaji, kde v podstatě Mergy mohl rozhodnout o tom, kdo dostane druhou a třetí cenu. Tak moc dobrý byl. Že vlastně to celé vykrystalizovalo do nějakého jako finále, kde jsme byli 4. Já jsem se teda dostal přes první 2 kola, myslím, nějakým záhadným způsobem. Byla tam jedna mapa, kde jsem se jenom prostě držel a počkal jsem, až všichni popadají a to stačilo. A dostal jsem se do top 4, kde vlastně ty stakes byly obrovský, protože jenom jeden člověk, co seděl na tom gauči, tak nic nedostal. Když vypadl jeden člověk, tak ty už si věděl, že máš
Switch Lite, aspoň Switch Lite, jo. Teď jsem já jsem se potil, já jsem byl úplně jako, že jsem to musel vyhrát, ale co to znamenalo je, že ten, koho první Mergy, který to uměl a mohl nás vyřadit, schodil dolů, tak ten o to přišel, že jo? Takže ta moc byla jako v jeho rukách, že vyhraje PlayStation. Kdyby tam byli dva jeho kámoši a člověk, který ho nemá úplně rád, jo, no. Člověk, který mu z ledničky krade obědy. Jo, no. Ale tenkrát se to stalo vlastně to, že asi protože jsme tohle tušili, že to může stát, tak jsme jako Mergy ho umlátili a chtěli jsme ho schodit a vlastně ten, komu se povedlo ho schodit, vyhrál to jedno kolo a to vlastně stačilo na to, aby se určilo, kdo bude první a kdo bude druhý, že jo? A nebyl jsem to já, mimochodem, jakoby ten, kdo ho schodil. Nebo nebyl jsem já ten, kdo vyhrál to kolo, kdy jsme Mergyho schodili jako prvního, což bylo problematický. Protože teďka to hraješ na 3 hvězdičky. Teďka jakoby Mergy měl už asi 2 hvězdičky, jeden kluk získal jako 1 hvězdičku a já a další člověk jsme měli 0. A teď se šlo na to další kolo a to vyhrál Mergy. Takže bylo první místo a druhý místo jasný. A já jsem byl, to není úplně fér, ne? Jakoby nemělo by se jako hrát dál, že? A oni, no tak si dáte rozstřel. A jsem, ty vole, doteďka byly ty stakes jako hodně vysoko a teďka ještě to je jako jenom 1v1 a prostě kdo vyhraje, jo, kdo vyhraje má jako, já nevím, takže máš Nintendo? Mám Nintendo, vyhrál jsem, to byl Vašek tenkrát proti mě ve finále a udělal chybu, to byla nějaká Sausage Factory mapa a tam jsou takový padací dveře a já jsem tam přišel, já jsem se zaseknul v nich nějak, jsem prostě glitchnul do těch dveří a on chtěl jít a umlátit mě, abych jima propad a propad těma. A spadnul, a on mu spadnul párek na hlavu a knockoutoval ho a spadnul těma dveřma on. Takže to bylo jako epický vítězství ještě jako k tomu, že to bylo jako extrémně náročný na psychiku, že Osu chtěla, aby jsem měl Nintendo Switch Lite. Ten jsem teda pak vytradoval ten Nintendo Switch, to už je komplikovaný, ale protože jsem velmi soutěživý člověk, tak jsem se dostal do té pozice, takže vždycky, když se naskytne jako nějaká možnost zahrát si hru nebo tak jakože zkusím to. Takže možná někdy v budoucnosti můžeme třeba tady na kanále zahrát nějakou hru, klidně Gang Beasts zrovna, si můžeme zahrát, můžeme třeba přivést nějaký kamarády klidně a zahrát si a byl by to zajímavý koncept. Já jako můj žánr her, který hraju normálně, když nebudu počítat ty tanky, kdy je teda World of Tanks, jo, skvělej, dejme tomu válečný simulátor, jo, strašně se mi líbí ta hra tohle. Nejlepší hra za mě jako ever je Minecraft. To je pravda. Protože v té hře se dá dělat jako absolutně úplně všechno. Plus ještě jsou na to tisíce a tisíce módů, takže ještě tisíce a tisíce dalších věcí. Jo. A to jako moje top strop hra je Minecraft, ale co se týče jako jiných her, tak já mám na příběhovky. Něco typu Witchera, ale strašně jsem si užil třeba Fallen Order ze Star Wars. Nebo... A dohrál jsi to? Jo. Problém dohrávat hry. Jedničku, jo. A problém dohrávat hry, tak já mám třeba Horizon Zero Dawn, kterou mám opravdu hodně rád. A tu jsem dohrál 5krát. Fakt, ty vole. Já mám jako od té doby, co mám PlayStation a mám Horizon Zero Dawn, tak já mám jednou za rok takový období, kdy jsem, že OK, mám chuť na Horizon Zero Dawn, tak prostě týden po práci vyvalím se na gauč a za týden prostě dohraju celou hru znova. Já jsem jako poslední hra, kterou jsem dohrál jako celou, tak bylo Ghost of Tsushima podle mě a to mě jako fakt extrémně bavilo. Mám rád Japonsko, to jakoby víš. A to bylo jako super, ale jakože teď jako dostanu extrémní výsměch, ale vlastně pro mě to byl takový ten limit na tu obtížnost asi, jakože já nejsem dobrý hráč jakože na kontroleru, jako určitě ne, takže jako to mě bavilo, mě to tam jako zkoušet ty různé strategie, jako stealth, vlastně, nebo s nima stoupnout si do prostřed vesnice a všechny je vysekat, ale jako bylo to tak maximum, já fakt nezvládám Souls hry, jakože několikrát jsem hrál Dark Souls nebo Elden Ring na kontroleru, když byla nějaká vždycky vánoční party někde nebo tak jsem si to vzal do ruky a zkoušel jsem to a já na ty timingy jsem fakt úplně marný, já nedokážu se odolovat. Já strašně nemám rád jakoby ty hry, které jsou tím stylem, že ty máš tu interakci s nějakým tím animákem, prostě jo, jsi v nějakým, dejme tomu, fightu a najednou ti vyskočí, teď musíš uskočit. A ty musíš máčnout to kolečko, abys uskočil, nebo prostě tu kostičku, abys uskočil. A nemám rád taky ty
jakoby šachovnicový typy boje, kdy on praští, ty musíš uhnout, aby si jeho praštil, obskočit ho z druhé strany, praštit ho, teď on se napřahuje, musíš se skrčit, musíš ho uskočit a takový. A je to jakoby jasně daný pattern toho souboje. Viděl jsi někdy, jak lidi zvládají všem možnýma způsobama dokončovat Elden Ring nebo Dark Souls? Máš nějaký achievement, když to zvládneš celou dobu nahatej? Nebo jako bez výzbroje nejde? To seš noobák. Jak by řekl Helix, Minecraftový streamer. Ale já jsem viděl, to bejt nahatej a mít nějaký základní meč nebo něco, tak je podle mě jako ten starting point těch achievementů. Viděl jsem podle mě týpka, který to dokončil nohama. Jakože ovládal kontroler nohama. Jo. OK. Pak jsem viděl týpka. Já si chci vyzkoušet udělat probku nohama. Viděl jsem Francouze, který dokončil všechny Souls hry od Miyazakiho a dokončil je tak, že nedostal žádný damage od někoho nikdy. A back to back. Hrál prostě tu hru, nedostal žádný damage nikdy za celou hru, dohrál jí, začal další. Když by dostal damage, musí začínat od té první. Od první hry? Jo. A myslím, že mu to trvalo ne, od začátku hry, ale od první hry. Jo. Myslím, že mu to trvalo asi 3 roky to dokončit, jako, něco takového. A teď to bylo relativně nedávno, co se stalo. Pak jsem viděl někoho, kdo dokončil Elden Ring po slepu, jenom na zvukový cues někde, měl zapamatovanou mapu. Okay. A ještě něco jsem viděl na Flatnu, myslím, to někdo dokončil. Oni si fakt jako, oni si udělají, že každá ta nota tý Flatny znamená nějaký jako komand na šipku nebo na tlačítko no tak a potom to hrajou takhle. Tak až někdo dokončí nějakou Souls hru tím, že bude hýbat očima do různých směrů. To je podle mě jako amatérská úroveň. Až někdo dokončí Souls-like hru, takže dá akvárko s rybičkou, udělá tam čtverečky a podle toho, jak ta rybička bude plout, tak si to dokončí, teprve potom bude překvapený. Počkej, až za 30 let. To se stane. Ty nedohraješ žádnou Soulsovku, ani normálně, ani na easy, ani prostě tak. A prostě random neonka někde z Indie. Víš, co je za tím? Jakoby za tím lorem, nebo... Jak myslíš? To byl Twitch kanál, který se jmenoval Fish Plays Pokémon. A rybička dokončila Pokémon Yellow nebo Red, nebo něco takového, úplně to původní Pokémon na Game Boye. Ty jsi to nevymyslel. Já jsem to nevymyslel. No bylo Twitch Plays Pokémon a to bylo, že desítky tisíc lidí najednou, tak posílali komand do chatu, který se má stát, šipka nahoru, šipka dolů. A byly tam nějaký módy, order, chaos, že si mohl, když lidi psali hodně order, tak byl order, takže to bylo o tom, že demokracie, čím víc lidí napíše tu tlačítko, tak to se třeba každý 3 vteřiny, když nejvíc lidí napsalo šipku nahoru, tak se šlo nahoru. Takže bylo takhle postupně. Pak byl ten formát chaos, kde to bral myslím úplně každý komand prostě po sobě, po sloupnosti, jako fakt úplně každý. Takže to si najednou to dělalo 20 000 komandů, jako když tam lidi psali blbosti, že? Takže to byly časy, kdy se to střídalo, si to pamatuju správně. A dohráli to, Twitch to dohrál určitě a pak bylo Fish Plays Pokémon, kde vyloženě byla ta ryba, která jezdila z těch okýnek a to znamenalo nějaký tlačítka. A kecal bych, nevím, jestli to dohrála, to si budu muset zjistit, ale řekl bych, že to dohrála, no. Ale tam bylo, vím, že byly jako hrozný kontroverze, že že bylo hrozně vtipný, že trvalo třeba 2 týdny, než se dostali z toho prvního města, nebo že si vylevili nějakého toho úvodního Pokémona na 60. úroveň právě v nějakém trávníku někde na začátku, protože jenom furt zabíjeli Rataty 3levelový do nekonečna. Nebo že pustili nějakého Pokémona omylem. Takže aktuálně, jelikož já jsem tu hru 100% nehrál, já jsem nehrál nikdy žádnou Pokémon hru, tak ta ryba se dostala dál než já. Je to tak. Jako na takže někde na tomhle světě žije ryba, která žila ryba, která konkrétní hru zvládla hrát líp než já. To je skvělý. Někde na světě, že člověk, co poslepu hraje Dark Souls líp jak já, tak si myslím, že na to jsme oba dva úplně stejní.
Je to šílený, že jako, i když ti něco strašně moc jde, tak je tak velká šance, jako šance téměř i jistota toho, že prostě několika set tisícům lidí to jde prostě líp. Už jenom protože nás je prostě tolik, že jo. To pravidlo té pravděpodobnosti je šílený. Já se často dostávám do takového mentálního cvičení, že si říkám, jestli dokážu být v něčem nejlepší na světě. Že jestli je jedna věc, ve které dokážeš být nejlepší na světě. Já bych se podle mě dokázal docela dobře vymlouvat. No, ale spíš jako, že vyber si jako věc a řekni, myslím si, že nikdo na světě neudělal tohle. A teď si řekni, ale kdyby to lidi zkusili, překonali by tě nebo ne? Chápeš? Že jsem nejlepší na světě v tom, že vezmu tušku, hodím ji do vzduchu a ona se protočí 1000krát tou čokoládky na světě rekordu, takže v tom asi nejlepší na světě nebudeš. Ale ty uděláš nějakou unikátní věc, v podstatě úplně absolutně random a řekneš si, teď jsem určitě jediný na světě. I když tady je 6 miliard lidí, který udělal tu random věc. Vezmeš telefon, jedneš s ním vozej, to bys taky asi možná nebyl jediný na světě. Ale pak si jakoby tu věc vezmi a zkus si říct, a co kdyby to dělali cíleně? Kdyby to dělal někdo jiný cíleně, byl bych to nejlepší na světě. Já si myslím, že jako neexistuje. Vždycky se najde někdo, kdo by byl v něčem tom random, co si vybereš. Jakože, že jakoby, může být někdo, i kdo třeba možná vrcholoví sportovci, kteří vyhrajou olympiádu. Tak jsou v ten moment nejlepší na světě, ale pořád může existovat někdo, kdo není objevený, že jo, ale to se strašně těžko dokazuje. Ale je to neprůkazný, ne? Každý den někdo na této planetě sní největší množství majonézy. A neví o tom. Jako rekord světový? Ale ten daný den. Každý den se zbudíš. A ten minulý den někde v nějakém databázi lidstva by mohla existovat entry, pokud existuje nějaká entita, která nás sleduje, která by mohla napsat do nějakého božského Google searche, že konzumace majonézy se řadit podle množství snědenýho a nahoře tam prostě nějaký Franta Lavička si snědl 4,5 kg majonézy v ten den, protože byl zrovna na nějakým soutěži pojídání hot dogu s majonézou, já nevím. Soutěž u pojídání majonézy. Soutěž pojídání majonézy, to asi doufám, že neexistuje, asi jo, tak někde v Americe. Jak jsme se od anime dostali sem a začínám výdělat. Ale zpátky tady k naší rádoby nějaký osnově. Prosím tě. Od rybiček. Anime, ano. Už žádný rybičky, Romane, už žádný rybičky. Anime. Koukáš teď na něco? Od posledně, co jsem pořád koukal na Monster, tak pořád koukám na Monster. Ještě jsi to nepřekonal? Ještě jsem to nepřekonal, jsem na 47. epizodě. Ono to totiž je dobrý hrozně v malých dávkách, podle mě. Nebo mě to baví jako 1 epizoda, 2 epizody maximálně denně. Není to jako na bingeování. Teď tam jsou vtipně, je tam Praha a jsou tam jako český názvy a tak. A byla tam taková jako neslavně proslulá scéna z taxíku, kde Japonci, úplně očividní Japonci mluví česky a je to naprosto skvělý, jakože úplně geniální. Miluju. 監督とかね。 What? Oh, the Hotel Kafka. No, wait. Before that, let's stop at Prohaska Bank. Banka Prohaska je na cestě do hotelu. A zároveň tam jsou jako hodně český jména. Je tam Zeman, Peterka, je tam Suk a ještě co tam bylo zajímavého. Teď si nespomenu, ale jsou tam jako fakt vtipný český jména, mega mě to baví. Ale co jsem začal konzumovat jakoby víc než Monster, protože ten 1 epizoda denně, tak je Revočuju teďka Death Note se svojí ženou a jakože až tak moc jsem se do něj zakoukal zpátky, že fakt jako koukám. Dost často, když něco revočuju nebo to, tak nevím, jestli to máš stejně, ale... Taková jako pozadňovka. No, přesně, nekoukáš, nečteš ty titulky třeba. No jasně. Ale teďka já fakt já to čtu. Kdyby si vlastně jako pamatuješ to story a máš to jenom jako vizuální připomínání toho story, dejme tomu. A já vím, kam to směřuje, ale třeba minulý díl, 16. díl, to, nebudu říkat název toho dílu, ale spousta lidí potom si může dohledat a bude vědět, o jaký díl jde. Tak já jsem úplně zapomněl, že to tam je. A já jsem byl úplně napětý, říkám,
vůbec nevím, kam to směřuje. Já si to vůbec nepamatuju. Ale jako já vím přesně, co se tam stane jakoby v celém tom anime, ale vůbec tady to jsem úplně vypustil, alebo jsem úplně, to je super to prožívat znova. A fakt si to jako užívám, jakože, ale hlavně, co mě teda baví extrémně moc, je ten pacing. Jak jsme se minule bavili o tom pomalým pacingu u něčeho, třeba ten Monster má dost pomalý pacing, tak tady to je úplně... Klasika One Piece, jo? Jo, hej, já jsem si pustil ten Death Note. A první epizoda vlastně, nebo první epizodu jsme si pouštěli už někdy jakoby trošku dávněji, druhou taky, třetí taky. A čtvrtá epizoda, tak je taky jako proslule známá epizoda s Bramburkama. Říkali jsme si tady to už minule? Ne, to jsme se možná bavili mimo podcast, ale je tam proslule známá epizoda s Bramburkama. A já jsem úplně zapomněl, že ty epizodě se nestane jenom tohle, tam se stane prostě ještě něco jiného a ještě něco jiného a v další epizodě je zase tady to. A to jsou všechno strašně jako brutální momenty v tom anime. Já si říkám, jo, já jsem úplně zapomněl, jak strašně dobrý tohle to je, jakože to bylo fakt, jako, to strašně dobrý to je. Já vím, že potom to jako trošku se to utlumí a je to zpomalený a lidi si slyšou, že jako dobrý začátek po epizodě X to přestávají sledovat, je to úplně jedno, jakože, ale... Abych reagoval na ten, vlastně, na to rewatchování, kdy ty si na něco vlastně jako úplně zapomněl, tak já mám seriál, který taky relativně jako pravidelně rewatchuju. Primárně teda do pozadí. Disenchantment na Netflixu? Já jsem zkusil první epizodu na to. Ne? Tak já jsem to viděl, když jsem na to začal koukat, tak byly venku 2 série, tak jsem si to pustil jednou, pak jsem si to pustil o druhý a byl jsem, že počkej, tady ten díl tady byl. A úplně jsem si vymazal nějaký díl, nějakou scénu z té paměti. A když vycházela 3. série, tak jsem si to rewatchoval znova, že jo, abych si k tomu dal i tu 3. série, protože je to kratoučký, je to po 10 dílech, 25 minut. Takže to není zase tak jako složitý si to rewatchnu pokaždý, když vycházela nová série, takže pokaždý, když vyšla, tak jsem si to rewatchnul znova. A vždycky, když jsem na to koukal, tak jsem byl jako, že tohle tady fakt bylo. Jo? A vždycky jsem unlocknul nějakou vzpomínku, na kterou jsem úplně zapomněl. A koukal jsi na to, anebo jsi to měl puštěný na tom, když jsi na to koukal poprvé? Poprvé tak jsem koukal. Jako viděl jsi na gauče, Jo, to jsem koukal, tenkrát jsem že nehrál. A když jsem na to koukal, tak jsem možná ještě ani neměl notebook, takže jsem vyložený jako byl na televizi a neměl jsem jakoby co jinýho toho dělat. Jo. Od té doby, co mám notebook, tak většinou, že něco koukám, co aspoň trošku znám, nebo je to česky nebo anglicky, tak u toho třeba něco hraju. Rewatchuješ jako obecně rád, nebo jakože, jak si pouštíš? Byla éra v mém životě, kdy jako všichni třeba koukali na Černého trpaslíka on repeat a tak. A já prostě nejsem fanoušek rewatchování. Já jsem jakože, já strašně rád konzumuju nový content a hrozně moc rád konzumuju jako nové věci na YouTube teďka. Myslím, že třeba hodně teďka se koukám na jako různý vzdělávací kanály a tak. A v tom anime to mám vlastně podobně, že jako fakt nechci si mi rewatchovat, protože mám pocit, že ten příběh už jsem neslyšel a jak mě tam nic nepřekvapí nebo tam nebude žádný zvrat, tak to pro mě nebude jako dobrý. Ale ten Death Note jsem viděl před 18 lety. To už je tak starý. Je to strašně starý. 2007, myslím. Já jsem si myslel, že to je novější. No, před to 18 jak to vlastně lety. vypadá. Ne, před 18 lety jsem to viděl, takže jsem jako fakt zapomněl na spoustu věcí, přestože jako to se s tím připomíná ti to jako jiný média, ti to říkají jako ty scény a tak, jo. Vím, co se tam stane, vím všechno, ale úplně mi to jako strašně bavilo, jako ten refreshment, no. Takže na to koukám. Monster, tady to na další vlastně jako mám seznamu Freerun, ale to uvidíme, no, až když dokončím Monster, asi nejspíš tak začnu něco novýho. Koukáš ty? Já jsem aktuálně teď s přítelkyní dokoukal Kaiju. Kaiju number 8. Jak jsem zmiňoval pár minut zpátky, nějakou dobu zpátky, byl jsem v nejmenovaném knihkupectví a viděl jsem český přepisy mangy. Tak abych byl česky korektně přesný, tak jsem dokoukal Nestvůru číslo 8. No, okay. Nestvůra číslo 8. Dokoukal jsem Nestvůru číslo 8. Godzilla je Nestvůra. Godzilla není kaiju. Jako Godzilla je kaiju, ale nemenuje se kaiju, jo. Gojira je Gojira. Jak můžeš říkat Godzilla? Máš rád Japonsko, Romane? Proč neříkáš Gojira? To Godzilla. Já jsem jako přímě docela i velký fanoušek jako americký Godzilla, ty 2000, 2001, takového.
Že mě ten film bavil. Takovýho toho starého, jak tam byl ten jo. No, tak to je 98 podle mě. Jako, možná. Strašně dlouhý. A Godzilla vůbec nevypadá jako Godzilla. Nevypadá, no, je to nějaký jako divný salamander mix, něco takového. Já jsem někde viděl nějaký rozbor na to, z jakých zvířat vzali co. Ale mě to vlastně jako hrozně bavilo, protože za prý dobrý herci a za druhý jsme to měli na VHS, takže to bylo furt ve videu a pouštělo se na televizi, takže jsem to viděl stokrát. Teď nedávno jsme řešili nějaký jako pohádky filmy z dětství a taky jsme řešili, že prostě to, co bylo na kazetě nebo na dívku, tak prostě jelo pořád, protože to prostě bylo na kazetě, bylo to na dívku, že jo. Takže já jsem fanoušek a vlastně jakoby třeba jakoby u mě v hlavě, já jsem nikdy nebyl v New Yorku, byl jsem blízko, ale nebyl jsem nikdy v New Yorku a kdybych jel do New Yorku, tak reálně třeba tady ten film je vlastně jako docela velký části jakoby tou jako inspirací, proč bych ten New York chtěl vidět, víš co, přitom ho tam jako moc není nebo tak, ale byl to takový ten můj kontakt s mrakodrapama ve filmu, víš, jak tam je ta scéna na začátku, jak tam na ně šlápne, kdyby zvedne tutu a on je mezi těma prstama, tak to jsou pěkný budovy, jak ona se pohybuje jako v tom New Yorku mezi těma budovama, to je strašně zvláštní, co hrozně vysoký, víš, jakože fascinovalo. Je strašně zvláštní, že máš jakoby s Godzillou spojený město New York. No, tak jako i se Spider-Manem teda, jako to bylo o 2 roky později, že jo, 3 roky později. Ne, ale myslím jako konkrétně s Godzillou. No, tak s tady tou americkou, jakoby určitě. A ano, tak jako já jsem viděl novou americkou Godzillu znáš? Jo, to se mi nelíbí. Ne? Ježiš, já to žeru. Okay. Já na tom strašně ujíždím. To bylo nelíbí. Viděl jsem to, supercast, jako OK příběh. Viděl jsem je všechny podle mě. Neviděl jsem to poslední. Ono s každým dalším dílem víc upozorňovali tu důležitost toho děje těch lidských postav a ono to jako je prospěšný, protože tam máš víc prostoru na ty monstra a ten prostor na mě funguje, že jo? Jako, i když to nemá, on to skoro nemá děj, jo? Rozhodně ho nemá nějaký promyšlený, duchaplný, jo? Ale je tam prostě obří opice a obří ještěrka. Jo, to byla Ghidorah v tom posledním filmu, King Kong s Godzilla bojovali proti Ghidorah. Ghidorah byl Godzilla 2, jo? Tam ještě Kong nebyl. Okay. Byl vlastně Godzilla 2, Kong Ostrov Lebek, pak byl Godzilla vs. Kong a teď Godzilla vs. A teď Monsterverse se to jmenuje. A teď poslední, ten byl loni, na tom jsem byl v kině a to bylo úplně skvělý a to byl Godzilla X Kong New Empire. A tam už Godzilla s Kongem byli jako na stejné straně. S tím, to je růžová Godzilla. Jo, v tom posledním je ta růžová Godzilla. To je moc pěkný. Jsem viděl, v Japonsku mají hračku, která je jako humidifier. Jo, to jsem viděl, no. Pouští jakože ten dech, jakože mlhu, to se mi moc líbilo. Ale každopádně zpátky ke kaiju, od kaiju ke kaiju teda. Od kaiju ke kaiju. Ty jsi to dokoukal? Jo, 12 epizod? Dokoukali jsme 12 epizod, dali jsme to během 2 dnů, kdy plánovali jsme to, jakoby, ano, jasně, že by to šlo dát jako během jednoho dne, ale tím, jak jsme 2, tak je složitější najít si ten čas, že ho máme oba, že jo? A pustit si to oba, aby jsme byli jako, aby jsme šli v pohodě spát, aby jsme prostě zvládli se toho najíst, jo, chodíme do práce, to. Jako byl docela výkon na ty 2 dny. Plánovali jsme třeba 4 dny, že že budeme po 2 dílech. No, každý večer prostě uděláme večeři a pustíme si k tomu prostě 1-2 díly. A tak nás to chytlo, že z prvního dne, kdy pustíme si 2 díly, uvidíme. Se stalo 6. A z druhého dne, kdy jsme na to koukali, bylo tak, nemáme moc času, tak si dáme aspoň 1 k tomu jídlu. Se stalo těch druhých 6. Jasně, jo. No, to, taky jsem tam byl s jinýma anime teda, ale jako Arcane třeba, jakoby, to když jsme tam vlastně jako seděli na tom gauči a byli jsme, že když ten díl pustíme, tak se nevyspíme, ale dokoukáme kaiju. Jo, to stálo za to, jako tam ty cliffhangery, tam nejsou zase tak velký, ale jako chceš vědět, co se stane dál, v každém tom díle. Nebyly nijak extra velký, ale i tak tam byly a byly jakoby důležitý, byly napínavý. Jestli měl dobrý soundtrack, opening, ending, koukali jste na opening a ending? Ano, koukali. V tom prvním díle. Tak skvělý jako písničky, že hlavně hrozně zajímavý, že zahraniční umělci dělali opening a ending. Jo, to jsme taky řešili, že vlastně normálně většinou máš opening japonsky
A tady konkrétně byl opening anglicky, jo? Z Youngblood a druhý jsou One Republic. Myslím. Ending je One Republic, no. Jo, no tak já vím, kdo je to první, ne? A tak to druhý si měl taky v playlistu na YouTube, to já moc dobře vím. Jo, ale nevím od koho, protože... One Republic. No, tak to vím, jo, ale o openingu vím, že to je od Youngblooda, takže já když si zadám do YouTube Abyss od Youngblooda, tak jako další písnička mi vždycky začne hrát ten ending, ten Nobody. Takže on mi tam hraje, akorát já ani nevím, jakou to má náhledovku, protože... Přemýšlím si kaiju vlastně otevřená manga, to nevím. Možná se můžeme o kaiju víc pobavit třeba příště, protože si myslím, že už natahujeme tady tu epizodu docela dlouho, tak jenom mohli bychom se pobavit o kaiju, až ho kaiju si dokončil. Mohli bychom se pobavit o kaiju a mohli bychom se pobavit o... Aktuálně teď koukám na Solo Leveling. O Solo Levelingu, na který teďka koukáš, protože já už mám dokoukaný, teďka o víkendu se dokončil úplně, takže to budeš mít jako... tím profrčíš a můžeme si... A doufám, že mi nebude vyspoilerovanýho za stolik. No, super, že... Jako já už jsem nějaký spoilery viděl. Vlastně jsem viděl nějaký spoilery ještě než jsem věděl, že to jsou spoilery na Solo Leveling. Protože jako já jsem narazil na spoilery na Solo Leveling tím, že jsem viděl nějaký edit, kde na konkrétního vilena, padoucha z druhé série Solo Levelingu narazil Luffy. Já jsem viděl edit, kde Luffy má interakci s tím padouchem. Jo. Ne vlastně San Jinwoo. Tam Solo Leveling je jako podle mě fakt hodně na dlouho. Já mám totiž spoustu otázek, mám spoustu názorů ohledně Solo Levelingu. Mám Solo Leveling rád, ale myslím si, že to je jako dost jako výživný téma na jako skoro půlku epizody, takže to si nechme na příště. Kaiju taky miluju a kaiju cosplayuju, takže jakoby tam jsem rád, že jsi na to podíval, protože teďka můžeš cosplayovat třeba se mnou, když... Já ještě necosplayuju, ale cosplayovat budu. Ne, tady nic není, Petře, kam ukazuješ? Tady nic není, to bys musel editovat ty, aby tady něco bylo. Ne, tohle to dělat nebudu, protože pak budu obligated to udělat. No, každopádně jsem rád, že jsi na kaiju podíval, protože jakoby je mi to dost blízko, takže ti děkuju, že jsem budeme mít o čem povídat. Mně se kaiju to hodně líbil a to si můžeme klidně nechat na příště. My vám moc děkujeme za sledování tohohle videa, tohohle podcastu, případně poslouchání tohohle podcastu. A zanechte nám odběr, like, napište něco do komentářů. Jo, bereme konstruktivní kritiku, bereme feedback. Snažíme se zlepšovat, snažíme se, aby se to líbilo, snažíme se, aby se to líbilo vám, aby se to líbilo nám, aby to tady bylo příjemné. Asi se klidně můžete podívat na předešlý díl, abyste rovnou mohli porovnat, jakou práci jsme odvedli na snad vylepšení toho dílu. A to bude asi pro dnešek všechno. Tak jo. Tak ahoj. Čau.